pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete to? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Haló. Ahoj Martine, jsme ve vysílání nebo nejsme? Jsme. Super, tak zdravíme všichni, zdravím, přeju krásný pátek a vítám vás tady všichni, jsme moc rádi, že tady mezi vámi můžeme být opět, jako pravidelně, takže ahoj Martine, zdravím naše posluchače, svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu a zdravím i tebe VK, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj Martine, zdravím vás všechny, no a samozřejmě všechny naše posluchače a všechny čtenáře, takže jsme skoro se přesně na čas, se 14 minut po termínu, takže nebudeme to zdržovat a já vás všechny zdravím při dnešním večeru a pustíme se do prvních témat. Tak, jdeme na to, je to vaše. Předseda ústavního soudu Pavel Rychetský nepřímo zpochybnil Gottův morální nárok na pohřeb organizovaný státem. Podle jeho názoru si pohřeb se státními poctami zasloužila spíš Vlasta Chramostová. Zemřela disidentka, ale ještě předtím i spolupracovnice z STB. Prý to tak nemyslela a ke spolupráci byla donucena, ale potom prý odešla a to se cení. Další události se odehrály včera, tedy ve čtvrtek, kdy se lidé začali scházet na pohřeb Karla Gotta už ve 4 hodiny, tedy 18 hodin před 8 hodinou raní, kdy měl být vlastně ten hlavní ceremoniál v rámci dnešního pohřbu Karla Gotta. Nicméně včera ve čtvrtek, ale tato akce přímo nesouvisela tak přímo s Lysohlávkou, který šéfuje na pražském magistrátě, ale s britskou organizací Extinction Rebellion. Z pratky na kostkách ledu a s oprátkou na krku sponzoruje dědička ropného impéria, vnučka britského šlechtice a viceprezident hedžového fondu George Sereše. Kdo to je, si povíme za chvilku. Demonstranti chtěli v pátek dnes tedy v Praze zablokovat dopravu, aby to lidem zkomplikovalo situaci a nemohli se tak snadno dostat na Žofín k uctění památky Karla Gotta. Greténi chtějí okupovat a zablokovat dokonce i letiště v Británii, chtějí zablokovat Heathrow. Všechno je to o zavedení nových daní na vzduch a na dýchání. Orwell skutečně netušil, že někdo překoná jeho román 1984. Nicméně začněme pietou VK v rámci uctění památky Karla Gotta na pohřbu, který se koná dnes. Předčilo množství lidí zatím, pokud máš tedy nejnovější informace, předčilo množství lidí, kteří se pohřbu účastnili a účastní, tvé očekávání. No tak jak to teda jakoby nakousnout, je to zklamání, no samozřejmě. Protože ty první odhady mluví o nějakých 25 tisících, 30 tisících lidí, kteří přišli zatím do této chvíle. Žofín bude otevřený do 22. hodiny,
No, nedá se to srovnat bohužel s tou letenskou demonstrací, kde bylo nějakých 150 tisíc lidí. To se docela sekuje, já tě věka jenom přeruším, protože včera na Seznamu psali, že odhady byly 300 tisíc lidí. No. To je zajímavé, na mainstreamu to psali dokonce. Česká televize odhadovala 100 tisíc lidí a to jsem ani vůbec teď netušil, že tam je tak malý počet lidí, takovou otázku bych ani nepoložil v tom případě. Já jsem to teď jsem zrovna teď na mainstreamu jsem se díval na přenos na internetu a tam vlastně zmínili to číslo, že zatím tedy jako, ale je to zpráva z 16. hodiny, zdůrazně. Takže okolo 16. hodiny, že to bylo někdo mezi 20 a 30 tisíc, jo, že to počítají, což je slabý. Jako, jo, to si teda přiznejme, že to je, to nevím teda, co se stalo. Já jsem očekával, že prostě 500 000, jo, byl můj odhad. Naprosto reálný, protože to jsem očekával, že to je naprosto jakoby dané a ono ne. No a to si musíme teď rozebrat. Co se stalo? No tak, zaprvé. Jeho posluchači jsou především největší fanoušci, jsou řekněme starší ročníky, samozřejmě řekněme ta střední generace a středně vyšší generace. Abychom to takhle jako řekli. No a samozřejmě pátek, že jo. Pátek je specifický den. Pátek je první pracovní den, který se nedělá. To je takový ten zvyk v České republice, no tak nejenom v České republice, i tady v Německu se dělá jenom do 10 hodin dopoledne a podobně ve firmách. Ale to je o něčem jiném. Že zkrátka lidé jsou starší, nemohli se dostat, anebo si řekli, podíváme se v televizi, bude tam nějaký ten přímý přenos, Česká televize to zajistí, jakože tedy jako snad zajišťuje, má prý nějaké jakoby přímé pásmo celodenní, takže to jako se dá jako kvitovat, jakože teda aspoň, že to. Na straně druhé se ukazuje, že takový ten přímý kontakt, to znamená jít přímo tam, na ten Žofín, je pro mnoho lidí jakoby na přetíž nebo na obtíž, to kvůli tomu, že ví, že jaké tam budou fronty, to znamená už dopředu počítají, budou tam fronty, na mě se nedostane, nepůjdu tam. Ano, Žofín, je to třeba taky předmětem kritiky, teď jsem četl, že proč zrovna tam malé místo, malý prostor, lidi se tlačí, proč to nebylo třeba v Praze na Letné, jo, udělané. Jakoby tak oni tomu říkají, nebo v Americe je to populární, moderní, v Evropě se to nedělá. V Americe se dělají takzvané open air funerals. To znamená pohřby pod širým nebem na stadionech. Rakev je uprostřed fotbalového nebo rugbyového stadionu a lidi tam vlastně chodí kolem, jako kolem Káby v Mece Arabové, ale jako tam prostě se potom vejde každý a jenže tato tradice v Evropě není, já to rozumím. Přičemž jako by to bylo, myslím si, jako tradiční i pro zpěváka, který jako měl takový rozsah, že plnil velké sály a plnil velké haly svými fanoušky. Takže udělat to třeba v pražské O2 aréně si myslím, že by bylo daleko lepší. Těch lidí by se tam vešli kvanta, je tam nedaleko metro od toho, jenom kousek, takže ale samozřejmě, že takovéto dekorum u těch umělců velí dát to na ten Žofín. To je takové to centrum umělců v Praze, dát to tam, je to komornější, ale obávám se, že takovýto pohřeb formátu, jako byl a je Karel Gott, to je nešťastně zvolené místo pohřbu, podle mého názoru. Tam, jsou tam fronty, je tam taková ulička, cestička, jo, k tomu Žofínu, lidi tam jako se řadí za sebou a to je zaprvé to nedůstojné. To je jako fronta na chleba. No, a samozřejmě tam se vám nevejde 500 000 lidí. To ani matematicky není možné. Když tam jeden člověk se zastaví u toho katafalku jenom 5 sekund nebo 10 sekund, tak to by ten pohřeb trval 4 dny, než by se lidi vystřídali. Takže to nejde. Časově by to nešlo. Takže se tam vystřídá na 10. hodiny
já myslím, těch 50 tisíc lidí, že by to mohlo dát, že by se k tomu jako dostalo, možná i 60, když budeme jako hodně, hodně jako si držet palce, že lidi neodjeli na dovolený, teda ne na dovolený, ale na víkendy, protože je ten pátek, že jo, pátek, to je problematický den, takže uvidíme, jak to bude, každopádně, jako je to zklamání. Ta čísla, která přicházejí, jsou taková, jaká jsou, a není to, já bych ani z toho neobvinoval fanoušky, protože ti fanoušci samozřejmě se řídí logikou a říkají, no, jasně, já tam pojedu a co, nedostane se na mě. Stoupnu si do fronty někam na konec, přede mnou je 11 000 lidí ve frontě a než tam dojdu, tak to zavřu. Takže takhle se na to dívají. Takže nešťastně zvolené místo, pohřbu jednoznačně. Já, co jsem jenom viděl jako z internetu, ten přenos České televize, tak jsem viděl, jak tam prostě stojí frontička lidí. Jeden po druhým a nějak přes ten most, přes to nábřeží se to kroutí tak nějak podobně, tam nějak někam do těch pražských ulic a jako lidi tam prostě jako čekají, jako až se jako na mě dostane řada a to je zkrátka tak udělaný, že když měl pohřeb Otakar Motejl, bývalý ombudsman, tak ten to měl také na Žofíně. Možná si pamatujete, že Otakar Motejl nebyl taková popová hvězda číslo jedna jako Karel Gott, to se nedá srovnávat, takže pro Otakara Motejla to bylo místo naprosto dostatečné, ale obávám se, že Karel Gott to měl mít úplně někde jinde, v nějakém velkém prostoru, který by odpovídal této popové celebritě. To znamená, říkám, stadion. Stadion naprosto otevřeně, udělat to open air, nebo vlastně ono už je zima, že jo, tak by to mohlo být třeba i pod krytým stadionem. Jak říkám, O2 Arena ideální, mohlo to tam být. Myslím si, že když tam se můžou hrát zápasy mistrovství světa v hokeji a všechny ty koncerty a tak dále, takže že tam klidně mohl být i pohřeb Karla Gotta, bylo by to velký, bylo by to obrovský, lidi by se tam dostali opravdu stovky tisíc bez problémů, úplně bez problému a mohlo to být jako takový a takové jako lepší. Já si myslím, že důležité je to, že lidem vlastně Karel Gott zůstane v srdcích, to je to hlavní, to je to důležitý a kolik lidí jako fyzicky přijde na jeho pohřeb, to zase není úplně až tak důležité, i když ta čísla jako by byla mnohem lepší, kdyby ten pohřeb byl třeba na té Letné, tam by potom se to dalo srovnat a porovnat s různými těmi demonstracemi a ukázat, že tak a tolikle lidí přišlo tam, a tolikle přišlo tehda, a tolikle jich přišlo dneska. Nelze teď přímou úměrou srovnávat Letnou a Žofín. Na Žofín, i kdybyste nakrásně svezli autobusy, tak ty lidi tam zkrátka na ten ostrůvek nedáte, tím je to dané. Takže ani není možné to jako nějak porovnávat, jo, dávat to do souvislosti s Letnou. Každopádně je to právo rodiny, pozůstalých určit, kde to bude. Oni si zvolili komornější pojetí na Žofíně, takže musíme to akceptovat a je to, myslím si, i tak jako velmi pěkné a důstojné rozloučení s Karlem Gottem. Takže pro mě jako si říkám, je to pěkné, že tam nebyly žádné útoky, aspoň teda nikdo nepřináší nějaké informace, že by tam byly nějaké provokace nějakých šílených starostů některých městských pražských částí, jako je Pavel Novotný z Řeporyjí, který už se dostává dokonce do povědomí v zahraničí jako jeden z nejsprostějších a nejvulgárnějších městských zastupitelů vůbec v střední Evropě. Píše o něm už dokonce i tady německý bulvár, že mluví jenom s prostým slovníkem a tak dále, útočí na prezidenta republiky, tam se otřeli o Karla Gotta a tak dále. Někteří lidé jsou zlí, zlí svým pojetím, když se narodí, tak se rodí se zlem, jsou obejmutí prostě nějakými filištíny, kteří jim visí okolo krku a tak dále. Celý život si to vlastně sebou nesou. Nechápu, nerozumím, kde se bere tady ta zášť a nenávist v těchto lidech, ale daleko horší je to, že tyto osoby jsou v centru zájmu a mají své podporovatele u voleb. To je daleko horší zpráva.
protože pokud jsou lidé, kteří jsou ochotni volit takovéto lidi, tak to je něco špatného ve společnosti, možná špatného přímo v lidech, ale to bychom zacházeli už do jiného tématu, odbíhali bychom od Karla Gotta, takže jsem rád, že se to takhle jakoby aspoň povedlo teda takhle částečně. No a samozřejmě, že tam nebyly nějaké velké problémy snad s těmi demonstracemi, protože tomu se samozřejmě dostaneme za chvíli. Extinction Rebellion je organizace z Velké Británie, takže k tomu za chvíli budu mít nějaký komentář, ale myslím si, že Karla Gotta bychom tímto ukončili. Já samozřejmě ještě jednou touto cestou vyšlu tedy nebo vzkážu nebo vyjádřím přímou soustrast pozůstalým celé rodině po Karlu Gottovi, aby to nesli statečně, protože samozřejmě některé ty útoky, které byly, tak pouze vlastně odhalily některé ty étosy, které se jakoby v české společnosti startují a začínají se startovat spolu s novou generací, která vyrůstá nejenom ze škol, ale která se dostává do vedení už politických stran a do vedení magistrátů a velmi brzy do vedení politických stran. Vidíte, kdo momentálně se dostal k moci na pražském magistrátu. Vidíte, jaké rozbroje a destrukce provádí Hřibova garnitura, jak ničí dohodnuté úmluvy a dohody, ruší partnerství s Čínou, s Pekingem, což povede k brutální odvetě a zřejmě k odchodu investora fotbalové Slavie Praha, protože společnost, která investuje a která drží na dvoru pražský klub Slavie Praha, je samozřejmě má čínský státní podíl čínské vlády. To je nástupce po CFC, to je ta organizace, která vlastně převzala poté zkrachovala, tak toto je polostátní firma, nebo ne polostátní, ale opravdu čínská státní firma, která může odejít ze Slavie, zkrátka. A Slavia, víte, že je jediný fotbalový klub, který se dostal momentálně, hraje Ligu mistrů. Je to jenom kvůli tomu, že ve Slavii jsou čínské peníze, čínské investice. Hřibová garnitura, magistrát, primátor se snaží vlastně tohleto všechno zlikvidovat. Co bylo vytvořeno dříve, zlikvidovat, zničit, připojit Prahu nějakým hodnotám, nějakým cílům někde na západě s nějakými Američany, kteří už končí, kteří už nemají sílu vůbec dál pokračovat ve svém prosazování systému Pax Americana. Každopádně ono platí takovéto přísloví, že každá bestie, která je zahnána do kouta a chcípe, tak je nejvíce nebezpečná právě ve chvíli, když takzvaně dodělává. Když je na konci svých sil, tak je nejnebezpečnější. A tohle je jakýsi příměr toho, co probíhá v Praze. Takže já bych tady to ukončil, předám ti slovo Vítku, ty to něco řekneš a pustil bychom se hned do dalšího tématu. Já bych možná velká to téma přímo překlenul ke zpratkům na kostkách s ledu a s oprátkou na krku, protože to mělo symbolizovat určitý proces a jedná se právě o organizaci Extinction Rebellion z Velké Británie. A kdo je sponzoruje, kdo je podporuje, k tomu se dostaneme za chvilku, to nám všechno povíš. Nicméně všechno se to týká nikoli v rámci, to už nezařídila, na rozdíl od těch klimatických pátečních stávek, tak to už nezařídila lisohlávka z pražského magistrátu, ale jedná se právě o tuto organizaci sponzorovanou, podporovanou z Velké Británie. Nicméně všechno to směruje k uvalení další daně, nikoli z masa, což je také další zvažovaná daň v Německu, celkem hojně diskutovaná a kterou už chtějí některé poblouzněné skupiny zavádět, dokonce i v České republice, ale jedná se hlavně o daň, novou daň ze vzduchu a z dýchání. Něco, co bychom si naprosto, čemu bychom se před snad i 5 lety, možná i 3 lety úplně vysmáli a teď nějaký, nebudu říkat opravdu kdo, kreatury z politiky uvažují vůbec o něčem podobném.
Jedná se třeba v Rakousku-Uhersku, když byl třeba dům, tak to mělo třeba podle počtu oken, tak se platily daně a podobné věci. Z toho si dnes děláme legraci, ale když teďka někdo přijde a říká nám a začne nám povídat a vyprávět o nějaké dani z dýchání a ze vzduchu, úplně naprosto vážně, tak člověk zůstává opravdu stát s otevřenými ústy a neví, jestli si dělá legraci nebo jestli to myslí vážně. Bohužel je to mysleno všechno vážně. Daň z fosilních elektráren, z fosilního topení, zákaz fosilním topit fosilním palivem, to znamená dřevo, uhlí, daň z masa, teď připravovaná daň ze vzduchu, z dýchání a tak dále. Prostě naprosto neuvěřitelné. Nicméně, co to je za organizaci VK a co se vlastně přihodilo včera v Praze ve čtvrtek? No tak včera proběhla jedna z mnoha akcí, které probíhaly v evropských zemích pod záštitou britské, no ne to nadnárodní, ale britská, pochází z Británie, britská nezisková organizace Extinction Rebellion, kterou založila doktorka jedna, kterou vlastně v podstatě nikdo nezná jakoby v Evropě, ale její jméno je vlastně velmi známé ve Velké Británii. Doktorka Gail Bradbrook je dáma, která je velmi známá na scéně neziskové a protestní scéně. Organizovala také některé organizace, tedy některé akce před několika lety v hnutí Occupy Wall Street, Occupy London a další některé procesy, samozřejmě to je všechno pod křídly George Sereše, to tyto organizace Occupy Wall Street. Takže ona byla jednou z těch hlavních členek, ale ona minulý rok v říjnu byla na dovolené, byla na venkově, na britském venkově, měla několik dnů volno a vzala si psychedelické prášky, tabletky, začala se modlit a dostala se do tranzu a najednou prý jako viděla, co se děje s planetou. Začala povídat s planetou, planeta jí začala odpovídat. Tady jenom odbočím od tématu, že tyhle ty právě to, co předtím, před čím já varuju jinak v jiném tématu nebo v jiných tématech, je, že přesně tohleto lidé nesmí dělat. To je chemické otevírání filtrů v mozku. To je ten systém, když vlastně to, co bezpečnou nebo relativně bezpečnou cestou je prováděno pomocí projektoru, tak tohle to lze provádět drogami. Drogama, různýma tabletkama, různými psychedelickými látkami a tak dále, a tak dále. No, samozřejmě se tím ničí organismus. No a ona se vlastně dostala do tady toho stavu, kdy vlastně si vypnula filtry mozku a začala komunikovat normálně s planetou. Planeta jí odpovídala, že čím trpí, to znamená vysoký počet lidí, kteří dýchají vysoký objem CO2. No a ona se rozhodla, že je to její poslání, že musí založit neziskovku. Takže založila Extinction Rebellion v říjnu loňského roku a začala dělat demonstrace. To znamená, tato organizace je založená na základě jednoho tripu, na kterém se sjela jedna dáma ve Velké Británii. Jo, minulý rok. Na podzim. A někdo si řekne, to je přece naprosto šílený. To je absurd. Jak může ženská, která někde ujíždí na nějakých drogách, zakládat nějaké organizace? Jak je možné, že do té organizace přispívají penězi lidé, jako je Aileen Getty, dědička po jednom z nejbohatších lidí, nebo jednom kdysi nejbohatším člověku na světě, Johnu Paulu Gettym, který vlastně byl největším, můžeme říkat, biznismenem v oblasti těžby ropy ještě v 50. letech. On byl první, kdo získal těžební koncese v Saudské Arábii, na kterých zbohatl způsobem, že se stal potom nejbohatším člověkem na Zemi, na planetě. Takže ona, vlastně jeho vnučka, dědička, je de facto hlavním sponzorem této neziskové organizace Extinction Rebellion a nalila jim do organizace 500 000 liber, což někdo může říct, jako, že to není nic, ale prosím vás, to jsou peníze, které jsou pouze deklarované. U těch neziskových plynou peníze neoficiálními cestami, z ruky do ruky, v igelitkách, taštičkách, z ruky do ruky, neoficiálně.
přímo na místě. Tohleto, tyhle ty částky jsou symbolické, aby něco deklarovali před úřady, před britskými úřady, které to kontrolují. To znamená, aby tam neměli nulu, aby nešlo všechno jenom takzvaně netransparentně, to znamená, aby tam něco měli. Každopádně vidíte, takže dědička po ropném magnátovi dává peníze do neziskovky, kterou založila paní doktorka, která ujíždí na psychedelických tabletkách. No a není jediná, protože je tam další jeden z největších sponzorů, a to je Lord Mark Maloch Brown. To je člověk, který pracoval na pozici viceprezidenta hedžového fondu Soros Fund Management. To znamená Sorosův člověk, který taktéž sponzoruje tuto neziskovou organizaci. To znamená, za touto neziskovkou stojí nejbohatší lidé na světě a sponzorují nikoli nějaký skvělý, famózní podnikatelský projekt, který má skvělý biznisový plán, za kterým stojí ti největší odborníci a kapacity, že by investovali tyto miliardáři do nějakého seriózního podniku. Ne, ne, ne. Oni investují do podniku, který ve své halucinogenní vizi viděla jakási paní doktorka, která si vzala tabletky minulý rok a takzvaně se sjela. A někdo teď řekne, Ježišmarja, v čem to vlastně žijeme? V jakém světě žijeme? Kde největší nadnárodní neziskovky a akce v několika městech, blokády letišť, blokády silnic, akce se studenty, kteří si postaví šibenici včera v Praze na náměstí Republiky a symbolicky si tam stoupnou na kostky z ledu a oprátky na krku a jakože nemají čas, že planeta roztává a respektive ledovce na pólech roztávají a že nemáme čas a otepluje se planeta, tak jak je možné, že nezisková organizace takovéhoto obskurního charakteru má tolik mediálního prostoru. No je to kvůli tomu, dámy a pánové, že znovu jsme u toho. Máte kádry a máte diletant. Diletant a kádr. Kádr a diletant je proces, systém řízení. Když se něco buduje, když něco budujete a stavíte, tak do čela toho procesu dáte kádra. To je proces budování. A když naopak chcete něco bourat, například chcete rozbít Evropu, chcete rozbít národy, chcete rozbít kultury, tak do čela řízení dáte naopak diletant. Protože jejich úkolem je rozbíjet systémy řízení. Potom se nemůžete divit, že v čele české zahraniční politiky je naprostý diletant a nýmant, pan Petříček, který nemá žádné zkušenosti. O tom se nemůžete divit, že česká politika je prostoupená naprostými diletanty. Nemůžete se divit, že na Ukrajině je k moci systému řízení prezidenta zvolen diletant v roli herce, komika a šaška, který nic neuměl, nic neumí, nemá žádné vzdělání, ale byl dosazen panem Kolomojským a jeho penězi z Izraele do funkce prezidenta. Potom se nemůžete divit, že i na Slovensku máte prezidentku, která jedinou znalost má ze skládky komunálního odpadu v Pezinku. To znamená, všude do řídících rolí jsou nasazováni diletanti, ne kádři. Co to znamená? No pokud posloucháte moje pořady, pokud si kupujete moje knížky, tak už to přece musíte dávno vědět. Je to proces destrukce a superkrize, která probíhá okolo nás. My všichni jsme vedeni k tomu, aby jsme se na této destrukci nevědomně, a někteří vědomně, ti jsou za to placení, ale většina z nás nevědomně, abychom se na tom podíleli a spolupodíleli. Jdete k volbám a jste vedeni k tomu, abyste volili ne kádry, ale diletanty. To je to hlavní. To je ten důvod. To znamená, jestli ten člověk tam přijde
na tu hlavní, řekněme, kandidát, do toho čela, kdo to je? Je to kádr? A teď už je jedno, jestli je to kádr přes technologie, přes politiku, přes vlastenectví, co má za sebou, kolik knih napsal, jaké má demonstrace za sebou, kolik demošek udělal a tak dále. To je jedno, to může být kádr v jakémkoliv oboru. Ale pokud za sebou nemá nic z tohoto a je stejně dosazen do čela nějaké kandidátky a je to úplně jedno, jaká je to politická strana, jestli mainstreamová nebo alternativní, tak to znamená, že cílem je destrukce té strany. Protože jestliže do procesu řízení je dosazen diletant, tak automaticky to vede k destrukci strany. A podívejte se na ČSSD. Dokud byl kádr u moci v ČSSD, Miloš Zeman, tak ta strana rostla. Neustále nabírala procenta, nabírala, sestavila vládu na přelomu tisíciletí na vrcholu moci. Tohle to pokračovalo do okamžiku, kdy tam byl pokus s panem Kavanem, diplomat, také by se dalo říct kádr, ale pozor, už to nebyl takový kádr jako Miloš Zeman, protože on byl úředník, on byl diplomat a on nerozuměl vnitropolitickým procesům řízení, proto také potom byl odsunut na zahraničí a do diplomacie a tak dále, a tak dále. Ale potom to šlo dolů. Potom nasadili, i když o mrtvých jen dobře, samozřejmě, ale přiznejme si to naprosto otevřeně, pan Gross nebyl kádr, neměl zkušenosti politické, ani životní v té době, nebyl ten kádr, byl zkrátka už jakoby postaven do role toho diletanta. A pak tam byl pokus s panem Paroubkem, který opět tu stranu jakoby vytáhl nahoru, ale to už byl jenom poslední jakoby vzdor, protože strana zevnitř už v podstatě byla transformována do neoliberálních destrukčních procesů. Proto když v roce 2009 to skončilo a 2010 vlastně, a když potom Jiří Paroubek odešel vlastně z vedení ČSSD, tak ta strana už šla jenom a jenom a jenom dolů. Protože do té strany, do toho čela, už byly dosazováni jenom naprostí diletanti. No konec konců, když se podíváte, že jak tam působil pan Sobotka, no tak to je snad jasné, to je vymalováno. No a ta strana místo toho by takzvaně šla jakoby do sebe a zvolili z nějakého pořádného kádra, který by tu stranu znova, jak se říká, ze zdola nakopnul a startoval cestou zpátky k rodinným hodnotám, tradičním hodnotám a pryč od neoliberalismu. Tak ne, oni tam místo toho si zvolili ještě někoho více než pan Sobotka. Dali tam pana Hamáčka. A aby to bylo zabetonované, tak do diplomacie dali pana Petříčka, bývalého asistenta europoslance pana Pocheho, a dali tam paní Maláčovou, která studovala u George Sereše na ekonomické LSI univerzitě v Londýně a studovala i tady ve Frankfurtu na škole u Rotariánu. To znamená, mají tam teď své kádry. To znamená destrukce té strany. Kompletní, totální destrukce. No a tohle to není jenom otázka ČSSD. Tenhle ten problém teď se odehrává i u komunistů. V KSČM ta strana padá. Ta strana ztrácí preference. Mnoho preferencí jim bere samozřejmě Andrej Babiš. To je ten objektivní proces, ale je tam i ten proces, který je ovlivnitelný. A to je zkrátka ten fenomén toho, čemu se dneska říká, že, nebo dříve se říkalo, že kdo je mladý, tak je komunista a že kdo nebyl mladý, že kdo nebyl komunista, nikdy nebyl mladý. To znamená, jak ten levičák, jako je to levičáctví tradiční, naivní u mládeže od 50. až do 70. let na západě, myslím tady a jako, ne samozřejmě ve východních zemích to bylo jinak, ale na západě to bylo tradiční, že mládež byla levicová.
Ale dnes se to jakoby posouvá do toho směru, že dnešní mládež, která jakoby vyrůstá a jde k volbám, tak už nemá to marxistické naladění. Už to nejsou marxisté, už to nejsou ti tradiční levičáci, ale dnes mládež většinově, jak je nastavená evropská mládež, nebo to můžete říkat euromládež, je nastavená neoliberálně. To znamená, oni mají sociální kotvu, ale založenou na takzvaném multikulty. To znamená, multikulturní socialismus, to je neoliberalismus. A někdo by řekl, kde se to bere, to jako najednou rodiče začali jinak děti vychovávat. Ne. Právě přesně naopak. Rodiče přestali vychovávat své děti. Dnes děti vychovávají státní úřady jednotlivých členských zemí EU v systému vzdělávání. Už od těch 4 let, jak zavádějí mateřské školky pro ty nejmenší maminko, abyste mohla jít pracovat, abyste měla peníze. Nemusíte čekat až někdy, já nevím, až bude dítě někde v 5 letech nebo takhle. Ne, my vám vezmeme dítě už ve 2 letech. Ve 2 letech vám vezmeme dítě do péče, můžete jít pracovat, a protože rodiny jsou vystaveny sociálnímu tlaku, nemají peníze, no tak to uvítají. To znamená, matka nemusí být 2 roky s dítětem nebo 3 roky s dítětem doma, je s dítětem jenom 3 měsíce a potom hned šup do práce za kasu do obchoďáku, aby vydělávala peníze. Dokud to ještě jde. No a dítě vychovává stát. O tutého věc, dětství. A přesně tohleto teď dělá sociální demokracie. Přesně tohleto prosadila, víte, už v minulém vlastně volebním období to bylo prosazeno tehdy paní Marksovou, která tohleto prosadila, to znamená ty školky v České republice už od 2 let, jsou tam nějaké ty motivační faktory a tak dále a tak dále. Takže všechno s cílem tu matku od toho dítěte dostat co nejdřív pryč. A tohleto prosazuje sociální demokracie. To jde přímo proti rodině. Sociální demokracie by měla říct ne. Má to být přesně naopak. Ta matka s tím dítětem musí být doma co nejdéle, dokud nejde dítě do základní školy. Co nejdéle, aby ta matka to dítě vychovávala, aby vedla k rodinnému životu, vlastenectví a tak dále. To znamená, aby ta strana, ta sociální demokracie, aby prostě řekla, my jsme ta strana, která je tady za tu rodinu. Za tu rodinu s těmi dětmi. To byla vždycky tradiční hodnota sociální demokracie, to znamená stála za rodinou, za pracující rodinou, tradiční rodinou s pracujícími. To znamená, to byla hlavní funkce sociální demokracie. No a kdo dneska platí tady tu úlohu místo sociální demokracie? No dneska tu úlohu platí Babišovo hnutí ANO. Jakkoliv je to největší chucpe, jaké může být, tak zkrátka tak to platí a tak to je. To znamená, sociální demokracie, která by měla prosazovat tuto roli, to znamená pro rodinou, tak místo toho její kádři, jako různé paní Marksové, různé Maláčové, různí Petříčkové, různí Pochové a další, tak jdou proti těmto tradičním hodnotám. Dělají všechno proti těmto hodnotám. To znamená, to je destrukce té strany úplně zevnitř. Všech její hodnot, které kdy za ty desítky více jak stoletá historie téhle strany, kdy prosazovala, tak tohleto všechno už je pryč. Ta strana je teď neoliberálně evropská. A takových jsou mraky. Dokonce i ODS teď začala dělat pod panem Fialou teď tu zelenou politiku. Jsem zrovna včera četl, že ODS jde na zeleno, do zelená, že chtějí dělat zelenou politiku. To znamená, snaží se přitáhnout mladé voliče. Lehce na zeleno. No samozřejmě, no, protože ODSK se, znovu ten proces tam probíhá,
Oni jdou od konzervativní strany směrem k liberalismu. To znamená to, co ukotvil Václav Klaus v mnoha ohledech neblahé paměti 90. let, i když aby jsme jednou ještě neříkali zlatá 90. ve vztahu k tomu, co se bude dít prostě ještě za pár let v České republice a v Evropě obecně, ale v těch 90. letech zkrátka to byla tradiční konzervativní strana, konzervativně založená, no a tohleto jakoby už končí, to jde pryč. To znamená, pod Fialou jde ODS směrem k neoliberalismu, to znamená do evropského hlavního proudu, stejně kam míří ČSSD. Všichni se najdeme a všichni se setkáme u společného stolu, řekl Jean-Claude Juncker. Teď měl tu večeři, tu raut, a tam vlastně o tom hovořil, že všichni se nakonec sejdeme u společného stolu. Všichni tam míříme a všichni tam míříte. Takhle se díval na všechny ty politiky toho stolu. Všechny, protože on to ví. Samozřejmě, on je opilec, on je ožralá. On viděl lecos. On byl připojený samozřejmě do projektoru. On mluvil i o tom, že cizí entity sledují rozhodování z jiných planet. O tom, co se děje vlastně na planetě Zemi, to je to video, když mu to uteklo, uniklo mu tady to, tam na něho koukali, o čem to hovoří ty členové Evropského parlamentu, a jemu to uteklo, protože on v podstatě jakoby už věděl, že končí, takže mu to jako ujelo, ale samozřejmě, tak on to ví, co bude. To znamená, ty strany všechny jdou ke společnému stolu. Takže proto sociální demokracie jede liberální, neoliberální politiku, proto ODSK jede nově zelenou politiku. Někdo prostě řekne, jak je to možné, a na zkrátka to je objektivní proces. Jsme svědky objektivních procesů. To znamená, voliči jsou vychováváni v systému Evropa, můžeme říkat europanizovaného nebo evropanizovaného školství. To znamená, děti vychované, mládež vychovaná v České republice bude stejně neoliberálně nastavená, když dospěje, jako mládež na Slovensku, jako mládež tady v Německu, jako ve všech jiných zemích. To znamená, budou sice mluvit různými jazyky, ale názor, světonázor budou mít stejný. To znamená, ten neoliberální. Proto on říkal, že sejdeme se nakonec všichni u jednoho stolu, ať se vám to líbí nebo ne. A co se prostě jako teď můžeme na to tak jenom dívat, tak my, když vidíme, jak se pořádají demonstrace a vidíte, jak největší miliardáři a boháči sypají peníze do organizace, pro kterou pracují hlavně děti a studenti škol, no tak proč oni je tam dávají? Proč je tam staví na ty kostky toho ledu na těch demonstracích? No protože to je přesně ono s těmi, ten problém s těmi kádry a diletant. Ten diletant nemá vzdělání a zkušenost. A proto oni používají děti. Ty děti a mládež nemají zkušenosti a nemají ještě to vzdělání, které potřebují. To znamená, nejenom to, co je naučí ve škole, co je naučí život, to znamená ty znalosti, které dostanou ze života, to oni nemají. A proto oni nechápou, že když stojí na těch kostkách ledu s tím provazem na krku, takže jsou pouze v roli užitečných idiotů. Protože oni nechápou, že ti, kdož stojí ve sponzoringu a za sponzoringem těchto evropských akcí, jsou tito miliardáři motivováni úplně něčím jiným. A to je zavedením takzvané uhlíkové taxy. Nebo chcete-li uhlíkové daně. To je ten hlavní plán. No a pokud jste před 2 měsíci, 3 měsíce zpátky četli ten článek, který vyšel na Parlamentních listech a kde měl rozhovor Hynek Beran, bývalý velmistr zednářské lože v Praze, tak on tam měl rozhovor a
on říkal, že on by byl pro zavedení uhlíkové daně, protože planeta Země se otepluje. Já jsem o tom napsal i článek na Aeronetu, si nepamatuju, kdy to bylo, ale to si můžete najít. Takže vidíte, on byl na prvním místě kandidátky v Praze do komunálu na USPD a on vlastně teď jako po volbách před těmi třemi měsíci de facto poskytl tyto informace, že on by jako nebyl proti uhlíkové dani. No, a co to je ta uhlíková daň? No, uhlíková daň bude uvalená na všechno zboží a všechny služby, které generují CO2. To znamená, je to daň, které se nepůjde vyhnout. Cokoliv si koupíte, bude se v tom nacházet CO2, anebo proces výroby toho, co si kupujete, zahrnuje emise CO2. To znamená buď přímá emise, anebo nepřímá emise. Jedno nebo druhé. Obojí bude zdaněno. No a co je důležité? Než totiž Greta Thunberg nasedla na jachtu a vyrazila koncem srpna přes Atlantik do Spojených států, tak ona měla rozhovor pro televizi, to byla britský kanál, Sky News, ano, Sky News. Pro Sky News měla povídání, oni zpovídali na to bylo v Londýně, jako tohleto. A ona tam vypustila informaci, že se dělá málo, jak ona pořád mluví pořád dokola, že se dělá málo na ochranu klimatu, ale ona tam vypustila i vlastně to jedno řešení. Ona řekla, že řešení je nejenom to, že vlastně se budou zakazovat auta na spalovací motory, ale že je třeba důležité uvalit i vysoké uhlíkové daně na neekologické zboží a služby, které generují CO2. A ona jako řekla, jako, že it doesn't matter whether it's 100 or 200%. Že to na tom nezáleží, jestli je to 100 nebo 200% těch daní. No, takže ona 16 letá tomu jako šéfuje. To znamená, něco si koupíte a když na tom bude uvalená třeba jenom i 100% uhlíková daň, no tak ten boost nebo to kilo těch boostů, já nevím za, nevím ani kolik teď stojí, 60-70 korun, abych nekecal, nevím, to musíte vědět vy, tak místo 70 korun to bude stát 140, protože tam bude 100% daň na CO2. No, protože je to vyrobené z čeho? No, toho, z toho špatného, zlého masa. Když se tam teda zrovna nachází. Tam je nějaká mouka a přísady. Ale řeknou, ano, tak je tam letý maso, je to tohleto, je to z prasat, je to z kráv a tohleto všechno a kombinace a mixy a drůbeží je tam a zkrátka všechno to produkuje CO2. To znamená, aby lidi byli eko, tak se donutí pomocí ceny, pomocí uvalení uhlíkové daně. A proto ona říkala, že aby to bylo jako účinné, že ta uhlíková daň nesmí být symbolická, ale musí být tvrdá. No, takže když dáte, já nevím, 3% uhlíkové daně, no tak vám něco zdraží o 3%, to ani nepoznáte. Nebo to nezaregistrujete, ale jakmile to bude o 100% dražší, nebo o 150%, hlavně teda, jako ona říkala, na prodeje aut. Aut se spalovacími motory. Jenže to je aplikovatelné na jakékoliv zboží. No a však to víte, pozor, důležitá věc. Tato uhlíková daň už, co se týče zrovna aut se spalovacími motory, už je zavedená v Norsku. V Norsku je, pokud se teď nemýlím, ale myslím, že jsem to sledoval správně, je tam uvalená 50% uhlíková daň na auta se spalovacím motorem. 50%. To je obrovský, to je pálka, to je raketa jak blázen. Takže proto jako je jako in v Norsku kupovat elektriku, auto na elektriku. A to z toho důvodu, že lidé vlastně nemusí platit tak horentní sumy, včetně ty uhlíkové daně z auta se spalovacím motorem. To je vlastně takhle je to vynucené v tom Norsku. Norsko je laboratoří globalizace. To jsme říkali už několikrát.
Oni tam mají pilotní projekty, konec konců zase to je přesah do historie. Jistě víte, že když nacisté obsadili Norsko, tak projekt Lebensborn byl přesunutý k realizaci do Norska. Tam byl hlavní vývoj projektu Lebensborn. To znamená otázka eugeniky a výchovy nového árijského člověka. Vybrané ženy, byly od vás ženy do Norska a právě oni tam jako měli ten životní prostor pro ně, ten Lebensraum, a ten projekt Lebensborn byl vlastně nastavený tím způsobem, že výchova jako těch nových árijských lidí. A proč oni si zvolili Norsko? No, Norsko je laboratoří těchto procesů. Proto oni jsou i průkopníci v odebírání dětí a přidělování dětí jiným rodinám. To znamená, odebírání dětí, vezmou vám dítě, kvůli něčemu, nějaký výmysl, dají to někomu jinému. To znamená, Norsko je laboratoř. Proto existují norské fondy. Někdo si myslí, že jsou to peníze od norské královské rodiny. No pozor, pozor, pozor. To je pouze z jejich účtů, jako to chodí. Ale ty peníze pochází z Londýna. Odročil. To je odročil peníze. To jsou jejich peníze. Ty peníze jdou nejprve do Norska a potom teprve jdou do České republiky do školství. To jsou ty norské fondy. Takže to je důležité si uvědomit. Všechny tady ty šlechtické rody, já o tom se trošku rozepisuji v té nové knize, mají hodně společného s Židy, velmi výrazně, z Rothschildy zejména, jmenovitě. A proto Norové v podstatě jsou jakoby laboratoři. Takže tohleto je jenom proces, který bude postupovat. To znamená demonstrace za Extinction Rebellion, kde sponzorují miliardáři tento proces. Děti vůbec netuší, za co demonstrují, protože ti jsou v roli užitečných idiotů, ale zatím se schovává uhlíková daň. To znamená, není možné zastavit produkci CO2, ale je možné jí zdanit. A o tom to je celé. To znamená, snad tady není nikdo, kdo by si myslel, že najednou planeta přestane produkovat CO2, anebo že lidi přestanou produkovat CO2. Aby to bylo možné realizovat, tak by ty lidi museli umřít. A pozor, ani když ten člověk umře, tak ani tak potom není vlastně de facto ta uhlíková stopa zastavena, protože existují na planetě Zemi procesy, které generují CO2 v obrovských kvantech nezávisle na člověku. To jsou sopky, sopečná činnost, která probíhá neustále permanentně na planetě Zemi. To je neovlivnitelné, ale když se to správně manažersky pojme, tak je možné v lidech vyvolat pocit viny, zodpovědnosti za něco, za co vůbec nemůžou, ale pokud se to manažersky a mediálně pojíme dobře, tak je možné v lidech tuhletu vinu a pocit viny vyvolat. A když v lidech vyvoláte pocit viny, tak od toho už je jenom klíček k tomu, abyste je zinkasovali a zkasírovali. Abyste je pěkně potrpali, pěkně voholili. Potom už je jenom klíček. Protože člověk, který získá pocit viny, už se nevzpírá tomu, aby platil. A proto se podívejte na ty prázdné výrazy těch dětí, tý mládež. Ono jim je 19, 18, 20, takhle, na vysokých školách jsou. Oni mají prázdné, nechápavé výrazy. Jejich nejvyššími idoly jsou různé zvláštní identity na různých YouTube kanálech, různí streameři, kteří nepřinášejí žádné hodnotné informace, ale buď jenom naprosté debiloviny, anebo propagandu, což je ještě horší, různí genderově jinak ukotvení streameři, jako třeba Kovy a tak dále, a tak dále. Takže ten proces jakoby je daný předem. To znamená, ta mládež má už chybně ukotvené vzory. No, však si vzpomeňte.
kdo byl vzorem třeba, já nevím, 60. let. No to byli rockeři, to byl Led Zeppelin, když tak to byli Beatles, takhle. To byly vzory vlastně mládeže. Potom, já nevím, v 80. letech to byly filmové vzory, hollywoodské vzory velkých drsňáků, jako Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger, Rambo, všechny tyhle ty, jakoby tady ty vzory, mládežnické vzory. No a podívejte se, uběhlo 30 let. A kdo je dneska vzorem mládeže? Kontrolní otázka. Duševně a mentálně postižená 16-letá Greta Thunberg. To znamená s odpuštěním nemocná, mentálně postižená, hrubý, vulgární člověk by řekl cripple, někdo, kdo nemá zkušenosti, někdo, kdo s vyděšeným výrazem jezdí po světě a vyvolává paniku a psychu. A k této mentálně postižené se modlí dnešní mládež. Nosí její obrázky a dělají demonstrace. Stačilo 30 let, aby Dům Sion zdegeneroval naši mládež. Namísto uznávání akčních hrdinů, různých Rambo a různých Schwarzeneggerů a různých Sylvestrů Stallonů a různých hudebníků, ne. Dneska jsou uznávání a za vzor předkládání nemocní lidé, homosexuálně ukotvení lidé, genderově pokřivení a pokroucení, vývojově různě předělaní lidé. Co to je? No, je to samozřejmě proces genocidy. Naší vlastní kultury a společnosti, té západní, té normální, ještě donedávna. No. A to si musíme přiznat. Já to píšu i v té nové knize, že to si musíme přiznat. Tohle je zkrátka proces, kterého jsme součástí. No a kdo proti tomu bude bojovat? Kdo proti tomu řekne, my nebudeme tyto procesy podporovat, my chceme vládu, která proti tomuto půjde. To znamená vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO. My nechceme s tímto západním kulturním marazmem mít naprosto nic společného. My chceme dělat tu zdravou společnost. Mít tu zdravou, která byla ještě před 30 lety, tu normální společnost, normálními hodnotami. A člověk by řekl, že jako řekli bychom, že to je přece jako normální požadavek. Logický, že proto budou všichni lidé. No a podívejte se, a přijdou volby. Přijdou volby a lidé ne. Lidé volí více globalizace, více migrace, více neoliberálních stran, více Babišů, více Hamáčků, více Fialů, více mnoha dalších. To znamená, kde tam je jako někde nějaký ten profil, že by lidé začali proti těmto procesům sami za sebe něco dělat. Nezačnou dělat nic, protože už jsou zkrátka v tom vlaku, už jedou a už nechtějí s těmi procesy nic dělat. Protože ta starší generace nebyla vychována k demonstrování a k aktivismu za minulého režimu, to bylo nežádoucí. Proto staří lidé moc neradí chodí do demonstrací, v podvědomí je to zakázáno nebo zakódováno. No ale za to chodí do demonstrací mladí lidé, kteří jsou ve školách k aktivismu a občanskému aktivismu za ty správné neoliberální hodnoty, samozřejmě učeni od útlého dětství. Proto malí spratkové fakani lezou na náměstí a na kostkách tam stojí pod šibenicí s oprátkou na krku a rozdávají moudra a kritizují ostatní občany o tom, jakým způsobem prostě zase nemáme čas a že planeta umírá. No, před 30 lety by je někdo profackoval, nakopal do prdele a poslal do nějakého ústavu pro nějaké blázny. Kdyby se takhle mladí chovali, měli by je za idioty. No ale dneska ne.
dneska jsou v centru pozornosti. Aktivisté dostanou prostor na České televizi, dostanou prostor v médiích. No a je třeba o tom informovat. Nemůžeme o tom mlčet. Někdo říká, jim děláte reklamu, no ale to je ta zpětná vazba. Když o tom nenapíšeme, tak ty procesy budou probíhat o to intenzivně. Protože o tom nikdo proti ním nebude vystupovat. To je stejné, jak kdybyste říkali, vy děláte reklamu panu Kolářovi na Praze 6, že zakrývá sochu Koněva. Kdybyste o tom nepsali, on by neměl reklamu. No a to je znova jsme u toho. Když o tom nenapíšeme, tak ty procesy budou probíhat ještě rychleji, ještě tajněji a nikdo se o tom nedozví a socha zmizí a je pryč. Takže to je pouze zpětná vazba. To není nějaká reklama. Ale každopádně každé volby ukazují, že to bude horší a horší. To znamená, vychází nová generace, noví lidé vycházejí ze škol a budou prosazovat nové neoliberální procesy. S tím zkrátka se musíme vyrovnat a o to více musíme zdůraznit úlohu tradiční rodiny a vliv tradiční rodiny na výchovu nových potom České republice. Takže abych tady to uzavřel, předal bych ti slovo Vítku, dali bychom si jednu přestávku, nějakou 5-6 minut a hned bychom se po přestávce pustili do dalších tématů. How dare you? To je taková parafráze na Grétu. Dobře, dáme si písničku. VK, zvládneš jednu písničku 4-5 minut, nebo dáme dvě, protože už je 8:45 přece jenom a moc bychom toho nestihli. No, to nějakých 5 minut, no, stačí, no. Stačí. Dobře, tak jo, Martin, máš tam nějakou 5-minutovku? Jo, skoro jo, vejdem se i se znělkami. Jo, a ještě takže... to nastav nějakou znělkou. Jasně, jdeme na to. Okej. Tak, dámy a pánové, vážené sluchačky, vážení sluchači, Vítek a VK by měli být i nachystáni, takže já se mrknu a zjistím, jestli jsou zde. Uvidíme, hlavně tady uslyšíme. Máme tedy klasický páteční večer. Někoho tam slyším? Ano, já jsem tady. Vítek jest. Tak počkáme na VK. Samozřejmě píseň, kterou jsem pustil, byla od kapely Harley a zpíval tam Vláďa Šafránek, který tedy 18. září jsme si teď připomínali o první výročí od jeho úmrtí, zakládal také kapelu Valda Gang a natočil i své vlastní solové desky, takže tímto jsem pozdravil i Vláďu Šafránka tam nahoru, aby jsme se samozřejmě nevěnovali té největší ikone české hudby, tedy jen Karlu Gotovi. Mám tady, když tak nějakou poznámku, vzory. Nějak tiše, je tady VK, už bys měl začít, protože mám fakt málo jo, času, Martin. Už je tady. Já jsem tady celou dobu, tady bys mě slyšíte. Teď už vy tady mluvíte, já tady čekám už skoro 3 minuty a vy mi nereagujete, tak ne. Aha. Tak je to vaše. Fajn, takže jdeme na další téma. Jedeme na další téma. Česko bude muset přijmout zákon o strpění odmítnutých žadatelů o azyl na svém území. Je vymalováno. Když nejsou průchozí kvóty na přerozdělování k remigrantů v zemích Evropské unie, tak se to prostě udělá pomocí implementace evropských judikátů do českého práva a nazve se to jinak. Česká republika tak nebude přijímat už krimigranty, ale bude hostit strpěnce na svém území. Například krimigrant z Čečenska spáchal v České republice 2 loupeže, přišel o azyl, ale Českou republiku za to zažaloval a teď z něj bude strpěnec. Skandál za bílého dne a vláda v Praze samozřejmě mlčí a tváří se, že se nic neděje. Návrh na Czechsit by přitom už měl dávno ležet na stole. Víme, kdo Czechsit urputně a vehementně prosazoval celé roky a kdo od něj náhle ustoupil a teď už od Czechsitu ani necekne. Návrh těchto strpěnců přesně kopíruje německý model VK, že? No, naprosto přesně, protože to je proces, který je okopírovaný, nicméně... byla samozřejmě snaha, to se jako nemůže jako odepřít Babišovi, jakoby ty migranty nepřijímat a aspoň se jako tak tvářit, jako že ty migranty si jakoby Česká republika určí sama. A myslím, těch migrantů vlastně to bude jakoby vykompenzováno lacinou pracovní silou importovanou jakoby z Ukrajiny. Což je takovej, oni tomu říkají ten win-win solution. Jo. Protože proč? Nadnárodní organizace v České republice, jako jsou různé montovny, nechtějí českým zaměstnancům platit evropské komparativní a řekněme porovnatelné mzdy. Češi mají za úkol
pracovat jako otrocká, levná, námezní mzda, síla. Za mzdy čtvrtinové, někdy pětinové, podle toho, v jakém oboru se zrovna nachází. Takže na trhu je to zpráva Českého svazu průmyslu. V České republice chybí 100 000 lidí v průmyslu. 100 000 lidí. Pokud vás zajímá, co to je za pracovní místa, tak já vám řeknu, na to odpovím jednoduše, dělnické profese. Pomocný pracovní personál, který sice není kvalifikovaný, ale je potřeba do výroby. Potom obráběčkovu, soustružní, frézař, to znamená všechno pracovní pozice, kde se musí pracovat ještě takzvaně postaru, rukama. Už nestačí jenom pracovat s takovým tím povídáním o říkání, že by filozof se tam postavil, nebo nějaký genderový specialista, že by udělal obrobek na fréze. Jo. To by asi dopadlo hodně špatně. Takže 100 000 lidí chybí. Takže jaké jsou dvě možnosti? Je to důležité. No, buď firmy přidají lidem, aby čeští zaměstnanci si vydělali víc, a tím se nastartuje učňovské školství. No, jak to bylo za komunistů? Hele, kam půjdeš? Půjdeš na školu nebo půjdeš na učňa? No, na učňáku, hele, podívej se, půjdeš na automechanika a vyděláš si takový peníze, o kterých se ti nesměl. A nebo víš co, půjdeš na hnojárnu s upuštěním teda na zemědělskou školu a budeš pracovat družstvu, budeš traktorista, víš, kolik si vydělají peněz? A tohle to byl motivační faktor před rokem 89. Proto fungoval průmysl, fungovalo hospodářství, protože lidé si vydělali. Dneska všechno je rozkradené, všechno je roztunelované, družstva zanikla. Říct někomu, půjdeš pracovat rukama, to je rozsudek smrti, protože to znamená, že si nikdy nevyděláte skoro ani na chleba, nebo ani na vodu, protože ten dělník je úplná nula dnešní společnosti. Kapitalistické, řekněme, lidově buržoázní, naprostá nula. Nejvíce peněz vydělávají lidé, kteří pracují hlavou. To znamená inteligence, takhle by se to řeklo dříve. No a co z toho potom vyplývá, nebo co z toho praví? Že je potřeba přinést jiné řešení, že tohleto nikdo dělat nechce, to znamená, nikdo nebude rozvíjet znovu učňovské školství, tak místo toho nacpou a narvou do České republiky 100 000 Ukrajinců, kteří budou dělat za ty nízké mzdy. A je to win-win řešení kvůli tomu, že oni budou dělat za ještě nižší mzdy, než by dělali ti ochotní Češi, kteří by pracovali za nízké mzdy. Ještě za nižší budou pracovat. A budou za to rádi ti Ukrajinci. Takže Babiš si myslel, že tohle to stačí. Že tenhle ten import těch gastarbeiterů, že jako stačí, že nějak ovlivní nebo udobří Evropskou unii a vidíte, Česká republika přijímá spoustu cizinců, bla, bla, bla. Ale ne. Oni nejsou idioti. To nefunguje. Jim vadí, že Česká republika nechce přijímat aspoň symbolické penzum migrantů, těch oficiálních, těch běženců oficiálních. To znamená, jim vadí, že si třeba Česká republika zve takzvané skauty do České republiky ze Saudské Arábie, ze Spojených arabských emirátů, z Kataru, to znamená bohaté Araby. Jsou to Arabové, ano, ale pozor, nejsou to migranti, nejsou to běženci, nejsou to plaváčci. Jsou to Arabové, kteří v roli skautů jedou zakládat muslimské obce v České republice. A daří se jim to dobře. Na Teplicku, v Teplicích založili jednu z největších obcí v Evropě muslimskou, další vznikla v Brně, další vznikají po celé České republice, takže se jim to daří. Ale není to ta oficiální taková ta propagační masová utečenecká migrace, znamená, není to ta ochota České republiky podílet se na redistribučních mechanismech
mechanismech v Evropské unii. A je to problém z hlediska, řekněme, redistribuce? No není. Ale je to problém z hlediska vyslání symbolů a vzkazů. A to je sakra problém. Protože to znamená, že Česká republika nechce jít systémem řízení do modelu nové, Evropy, ale chce se přiklonit na stranu Američan. A chce se stát součástí projektu amerického projektu Trojmoří. To znamená postavit se na stranu amerických neokonů proti novému Berlínu. Tohle to je problém. A tohle to nechce Evropská unie dopustit. Proto přišly ty žaloby. Přišla ta žaloba a proto teď udeřili na českou vládu, proto padlo to rozhodnutí v Lucemburku, které není o nějakým, to byl Čečenec, tenhle ten, co zažaloval Českou republiku, ale za ním stála neziskovka samozřejmě, Člověk v tísni, to je jejich práce. A co je důležité, že on zažaloval kvůli tomu, že přišel o azyl. Protože udělal dvě loupeže, ještě někoho vydíral, zažaloval Českou republiku, že přišel o azyl a uspěl u soudu pro lidská práva v Lucemburku. A vláda česká teď musí to rozhodnutí se zatnutými zuby implementovat do novely azylového zákona. Kdo za to nese zodpovědnost? Že Česká republika byla odsouzená, že že prohrála tuhle věc Lucemburku. No, za to nese zodpovědnost Ministerstvo zahraničí a kontrolní otázka. Kdo šéfuje Ministerstvu zahraničí? Kádr nebo diletant? Odpověď znáte. Pan Petříček. Takže všechno zapadá do sebe. Jako mozaik. Naprosto dokonal. Úkolem bylo, aby Česká republika prohrála. To se podařilo. A bude přijat zákon. Zákon o takzvaném strpění osob ze třetích zemí na území České republiky. A tím je to dané. Chápete? Vy si myslíte, jako že já tady povídám o kádrech a diletantech jako v nějaké filozofické úrovni, ale máte to před sebou na reálných případech. A na reálných případech. To je něco, co se píše v Bibli. Máte, že proč ty, Bože, mi nedáš znamení? A Bůh říká, ale já dávám znamení tobě po celou dobu, jenom ty je nevidíš. No, tak takhle si to můžete přirovnat. Naše páteční pořady, už to připadá jako nějaký kázání, že tady provádím každý pátek, ale stejně jako vy máte spoustu příkladů toho, jak probíhají procesy, tak mnozí mají problémy vidět, i když je mají před očima. To je důležité. Takže když na to upozorníme, tak snad si toho lidé všimnou. Já jenom chci zdůraznit, že institut strpění těchto azylantů v uvozovkách, kteří přijdou o azyl a nebo jim není přiznán, je de facto zabetonováním toho stavu, který je tady vlastně definovaný přímo tady v Německu a jeho rozšíření do více zemí Evropy na základě judikátu Evropského soudu. To znamená, Česká republika už nebude moci vyhošťovat migranty, kteří se dostanou na území České republiky. Jestliže tito migranti zažádají o azyl, jestliže jim je odepřen, tak pokud oni se rozhodnou, že chtějí zůstat, tak si požádají o status strpění, no a ten jim nemůže podle judikátu být odepřen. To je ještě ta další věc, která je daleko horší, o které se ale už vůbec nepomí. Že nelze český stát, nemůže žádost o status strpění odmítnout. Může odmítnout status o azyl. Řekne, nesplňujete podmínky, ale status strpění podle tohoto judikátu odmítnout nelze. No a já jsem napsal toho článku, protože
tady ten institut je vlastně i tady v Německu v určité podobě. Nejmenuje se teda ostrpění, je z toho speciální výraz, ale je to vlastně de facto úplně to samé. Těm žadatelům, kteří tady žádají německé úřady o azyl a není jim přiznán, tak jim je přiznán náhradní pobytový režim, ochranný režim. Jo, je to ochranný režim a není to azyl, ale je to jenom ochranný režim, ale co se týče dopadu na člověka, tak v tom není žádný rozdíl. Naopak, tihleti, kteří jsou v ochranném režimu a nemají azyl, tak mají díky vlastně toho, jak je na ně nahlíženo, přístup k daleko většímu rozsahu sociálních služeb a také dávek. Daleko větší. Protože jsou považováni za více zranitelné osoby. Jo? To znamená proč? Podle německých zákonů, abyste dostali azyl, tak musíte prokázat svůj původ a musíte prokázat svoji totožnost prokazatelným způsobem. No a tihleti migranti řeknou, že utíkali ze svých domovů tak rychle, že si nestihli vzít ani pasy, nic, ani rodné listy, vůbec nic nemají. A tvrdí, že pocházejí ze Sýry. Tak a co dělá německá vlastně BND, rozvědka, tak ta vlastně jede do databáze a nějakými zdroji zjišťuje, jestli ta osoba opravdu pochází ze Sýrie, anebo nepochází. Teď soud, a to už je starší asi 2 roky zpátky. Policie prokázala, německá policie prokázala jednomu z migrantů, že prokazatelně po antropologické stránce, že nepochází ze Sýrie, ale že je z Afghánistánu. Stavba kostí, čelisti a tak dále, jo, morfologie. No a soud to označil jako za nepřípustné, protože taková stanoviska mají prý charakter eugeniky, která tady v Německu je zakázána od roku 45. Takže německé úřady už nesmí používat eugenické prvky pro určení původu člověka. Takže oni, když nedokážou určit eugenický původ, tak udělí takovému člověku, když nesplňuje tedy podmínku pro udělení azylu, to znamená, nelze zjistit, odkud pochází, tak udělí tenhle ten status strpěc. To je absurdní, že? No a takhle to bude fungovat v České republice u schválení novely. Důležité je, že s tím nejde nic dělat. Jako jo, já se tady nebudu zastavovat pana Hamáčka, on by měl mít odvahu říct, dopadlo to takhle kvůli tomu, že jsme to prohráli. Vůdce. Rozhodli proti nám. A to bych bral všema 10, bych řekl. On má tu odvahu to takhle říct prostě napol. A to by bylo ocenění. Jako to by lidé ocenili, i když je to prohra, je to porážka. By to lidé ocenili tu rovnost, tu férovost. Ale ne. On místo toho zaútočí na Tomia Okamuru v tom pošle mu dopis, kde mu píše, že to je přece ta novela je skvělá, že zpřísňuje azylové podmínky, že to je proti migrantům. No ano, samozřejmě, že to říká pan Hamáček jenom polovinu té pravdy. Ta novela zpřísňuje podmínky pro udělení azylu. Ano, to je pravda, ale současně zavádí nový institut strpěné osoby. A o tom nemluví pan Hamáček. To je ten problém. Proto tomu Okamura ho setřel naprosto správně, oprávněně na 3 doby na tom Facebooku. To jako se po dlouhý době musím jako pochválit pana Okamuru, to udělal dobře. Přesně takhle to je. Jako jo, že ti politici se bojí jako jít před ty voliče a říct jim, podívejte se, něco se nám nepovedlo. Tohle to dopadlo pro nás špatně v tom obsahu. Oni jsou proti nám. Jako jo, takhle. Jít k tomu lidu a říct, tohle to se nám nepovedlo, zkrátka jsme to prohráli a teď my to musíme přijmout. A víte, co by to znamenalo? Že lidé by to uznali, ocenili a řekli by, no ale tak co s tím jiné? Tak ten správný politik by řekl, vzhledem k tomu, že my s tím nesouhlasíme,
tak my vám, občané, dáváme možnost o tom rozhodnout. Pojďme k referendu, pojďme vyhlásit referendu o Czechzit. Jestli tohleto, jestli máme být v Evropě, kde nám lucemburské soudy rozhodují o tom proti naší vůli, že máme mít na svém území migranty, kteří nám tady loupí, vydírají, nebo dokonce jako v Belgii vraždí. A jestli s tím teda máme být souhlasní, jestli vy s tím souhlasíte, že chcete v takové Evropě dál být, tak pojďme k tomu referendu a pojďme se zeptat těch voličů, pojďme se vás zeptat, jestli i za tuto cenu chcete v té Evropě zůstávat. A podle toho, a potom ať se ukáže. To by bylo férové. Jenže ne. Politikům, politici mají až někde na výjimky křivé páteře, takhle nejednají s voliči, voličům velblouda předkládají zaslona a slepici za Jarmi Koroptev. Zkrátka něco, co není to pravé, vám dávají za něco, co vůbec nemá hlavu a patu. To znamená, ta novela samozřejmě je o tom, že se zpřísňuje azyl. Ale co je to platné, když ta novela obsahuje institut strpěné osoby? No, chápete? To je jako kdybyste udělali jeden krok dopředu proti migrantům, to je správně, ale udělal jednak potom další dva, nebo tři, nebo čtyři kroky dozadu. A to je ta strpěná osoba. To znamená jeden krok dopředu, čtyři dozadu. Minimálně. No a to nelze označovat za pokrok pro Boha. To je... Já nevím, jestli pan Hamáček považuje občany za debily, za idioty, že tohle to neví. Nebo že to takové jako přejdou mlčení. Chápete, já už si někdy říkám, jako pro Boha, ti politici žijou v nějaké sociální bublině a jim připadá, že můžou z lidí dělat úplný kretény a debily přímo do očí. Přímo do očí vám to řeknou. Jako kdyby vám někdo prodával krávu a řekl vám, a to je pěkný kůň, to je pořádná kobila, podívejte se, jaké má fleky, podívejte se na ten její ocas, a jaký má nohy, jak má kopita. A vy byste na něho koukali, že se zblázn. A nerozuměli byste to. Jak je to možné, jak se to může dovolit? No, no zkrátka, je jiná doba. To už není tak, jako že lidé jako říkají, tenhle ten politik něco řekl a měl říct něco jiného. Ne, ne, ne. Dneska už lidé si nad tím ani nepozastaví. Řeknou, že to je normální. Že asi ten politik jako má pravdu, nebo nemá pravdu, nebo ho vůbec ani nereflektujou. Úplně ho ignorují. No jo, jenže problém je, že výsledek těch voleb je takovej, že i když ta strana má jenom nějakých, já nevím, 8%, dostala ve volbách, nebo kolik to bylo, tak ve skutečnosti to znamená, že ona, když je ve vládě, tak má vliv na některé řídící procesy. No a když Merkelová v dubnu 2018 zavolala Babišovi, že musí skončit námluvy s SPD a Tomem Okamurou, tak on musel dojít znovu za Hamáčkem, znovu obnovit rozhovory koaliční a musel mu pustit křeslo ministra vnitra. A víte, že Babiš nechtěl. Na tom vlastně ztroskotalo to první kolo koaliční jednání v 2018, to je znovu tenkrát. To ztroskotali. A potom se to muselo obnovit, protože Merkelová pouchla do stolu a řekl Babišovi, ne, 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 s Okamurou nesmíš. No a protože Babiš naprosto všichni víme, že tady má velký podnik Agrofert Deutschland, tak to je zkrátka, jak se říká, bližší košile než ten kabát, že? No, takže tím je to jakoby dané. No a ten proces je potom tak nastavený, že vy se vlastně jako na to díváte a řeknete si, no jo, tak co to znamená? No tak výhodou České republiky je, že je ve středu Evropy.
to je důležité. To znamená, je šance, že ti migranti, ta vlna, která může znovu vzniknout, protože došlo k jedné věci, o které ještě bychom dneska měli hovořit. Já jsem o ní nepsal, neměl jsem čas, ale Turecko, nebo došlo ke dvěma událostem. Donald Trump odsunul několik stovek symbolický počet amerických vojáků ze Sýrie. Ovšem, vzhledem k tomu, že oni tam byli v těch severních oblastech Sýrie, tak díky tomu tam neprobíhaly turecké nálety na Kurdy. Donald Trump odsunul americké vojáky, no teď tam dochází de facto ke genocídě. Turecká armáda tam bombarduje civilní obyvatelstvo a je zatím podepsaný Donald Trump. Mohli bychom říct ještě, kdo je tam další podepsaný pod tím, protože ono to bylo jasné, ono to bylo logické, ale samozřejmě je tam i ruská karta. Vladimira Putin. No, je to posílení vlastně té pozice. Proč? Z jakého důvodu? Já teď odbíhám od tématu, ale je to důležité. Kurdové byli trojským koněm amerických neokonů, to jistě víte. Byli na jejich straně, ten plán byl původní, to znamená, měl vzniknout po porážce Asadova režimu kurdský samostatný stát na velké části Sýrie a možná i na části severního Iráku a tak dále, tak dále. To bylo všechno nachystané, naplánované. Ono to nevyšlo, nedopadlo to, Rusko se do toho zapojilo, to znamená, že jak skončili Kurdové? Jako opuštěný spojenec americké armády, amerických neokonů, dali od nich ruce pryč. A Kurdové, jakkoliv se na ně díváme, tak je to největší národ na světě, který nemá svůj vlastní vztah. To znamená, že to, co tam probíhá, oni bojovali srnatě proti islámskému státu a teď vlastně je likviduje Erdogan, protože on je považuje za separatisty a za teroristy dokonce. Takže to je tenhle ten proces, který tam probíhá. No a já bych to chtěl jenom tady to vlastně uzavřít, že to, co probíhá vlastně v České republice ohledně vlastně migrace, tak je možné, že právě kvůli tady těm akcím, které teď probíhají na severu Sýrie, kvůli turecké armádě, nastartuje novou migrační vlnu. Za jeden jediný den uprchlo 130 tisíc Kurdů a míří do Evropy. No, právě teď. Vlna se očekává, že dorazí někdy počátkem listopadu do Evropy. A proces je nastartovat. No, to by bylo na dlouhé téma, na dlouhou diskuzi. Vidíte, oni nemíří, ti migranti nemíří do Ruska, Vladimiru Putin. Nemíří ani do Spojených států, kde by to vadilo Američan, ale míří zase do Evropy. Evropa bude trpět z přílivové vlny kutu. Proto já varuju, znovu říkám, velmoci dělají jenom svoji politiku. Svoji politiku, která je výhodná pro velmoc. Neplatí to jenom o Spojených státech. Nedělejte si iluze, platí to i pro Rusko. I Rusko dělá politiku bližší košile, než je kapa. To znamená, pro ně je výhodné zlikvidovat amerického spojence v Sýrii, Kurdy. Zcela jednoznačně. Ze strategického hlediska, z vojenského hlediska a tak dále, a tak dále. Je to pro ně výhodné. Ale způsobí to další migrační vlnu do Evropy. No a tohleto je zkrátka projev, kdy všechno zapadá do sebe. To znamená, oni mohou dostat status azylantů Kurdové v České republice. Ti, kteří nedostanou, dostanou status strpěnců. Samozřejmě, že přijdou i sem do Německa, to je jisté, ale vidíte, že Evropa nemá ani sílu tohleto nějakým způsobem Erdoganovi jako rozmluvit. No, protože Erdogan se samozřejmě vytírá pozadí s Evropskou unii, se vytírá pozadí s Američanama, takže on si dělá mimochodem tu samou mocenskou dominantní politiku, jako dělá Vladimir Putin ve vztahu vlastně ke svému systému řízení, stejně jako Donald Trump ve vztahu ke svému systému řízení, úplně stejně. I když Turecko na to
na to nemá dělat tu světovou politiku, ale pozor, může dělat velkou regionální politiku na Blízkém východě. Mimochodem, turecká armáda je druhá největší armáda hned po té americké. To je třeba zdůraznit. No, takže co má jako aktivní muže? Armáda aktivního mužstva. 500 000 vojáků. No, to je obrovské číslo a ani nemusíme mluvit ani o mobilizacích. A to je zkrátka, my můžeme se na to dívat jakoby z toho pohledu, že migrace je de facto ten objektivní proces, který byl nastartovaný arabským jarem, byl uměle nastartovaný, pozor, znamená konceptuálním způsobem, ale to, co z toho se odvinulo, už není konceptuální proces, to je objektivní proces. To je stejné, jako když vezmete motorovou pilu a konceptuálním procesem je poražení stromu, to znamená nastartujete huskvarnou, podříznete strom, naříznete ho, podříznete a nakloníte. Ale v okamžiku, kdy ho nakloníte, tak jediným objektivním procesem je pád toho stromu na zem. Ten už neovlivňujete. To je objektivní proces. Dokud jste řezali tou motorovou pilou, prováděli jste koncept. V okamžiku, kdy už zasáhla gravitace, v tom okamžiku, že to objektivní proces. To samé probíhalo při arabském jaru v severní Africe na Blízkém východě. To znamená, konceptuálně byly podpořeny organizace neziskovky pro nastartování demonstrací, všechno byl koncept, plán. Ale v okamžiku, kdy se začaly hroutit sociální služby kvůli demonstraci, začaly teroristické útoky, začala se vzmáhat krize, tak už ty procesy běžely samovolně, objektivně v arabském světě, který byl vlastně výbušnou nádobou drženou pohromadě jenom velmi bohatými sociálními systémy, především v Líbii, takzvané džamahírie, kdy byly vlastně zisky z ropy rozdávány mezi kmeny a mezi občany pro udržení sociálního smíru, to znamená, takhle to bylo nastavené. No a oni to rozbourali, stačilo jenom šťouknout, podpálit, lehce do toho sudu s prachem hodit sirku a ten proces najednou už je objektivní. To znamená, Libie je rozvrácená, proudí skrze její hranice, které jsou nehlídány, desítky a stovky tisíc migrantů z Afriky, z rovníkové Afriky. A proudí kam? No, přes Líby proudí lodičkama do Evropy, především do Itálie, kde byl nastartován ještě jeden objektivní proces. A to byla situace, když voliči vlastně v podstatě umožnili v minulých volbách zvolení pro evropských promigračních stran a dopustili tu situaci, že Matteo Salvini nevyhrál dostatečně velkým počtem, aby mohl mít jednobarevnou vládu, protože Italové, už i oni, jsou objektivním způsobem převychováni, přeprogramováni pro podporu migrace. Především mladí Italové, mluvíme o mladých Italech, kteří jdou do demonstrací a chtějí jako refugees welcome, že vítáme migranty a tak dále. Ten proces není jenom v České republice, že by jenom v České republice lidé stárli a mladí voliči vyrůstali. Ne. Tohle probíhá ve všech evropských zemích, ve všech zemích, řekněme, západního světa, kdy původní procesy umírají spolu se starými lidmi a nové koncepty řízení přichází s mladými, vychovanými a jinak zvláštně vychovanými lidmi ze středních a vysokých škol, kteří vstupují do procesu řízení na začátku svého produktivního života. Jakým způsobem bychom tohleto mohli ještě rozvinout, já nevím. Každopádně já bych tady to uzavřel, tohleto téma, ohledně řekněme tohoto zákona nebo této chystané novely azylového zákona České republice. A ještě bychom se v posledních pár minutách pustili právě do té Sýrie, bych tam ještě probral rád několik záležitostí. Určitě, VK, já myslím, že bychom mohli
pokračovat právě v této Sýrii, protože Kurdové jsou takovým národem, na které se vždycky ty obrovské velmoci, které jim zpočátku slibovaly, že se jich zastanou a že budou procesovat jejich zájmy, spolu procesovat jejich zájmy, tak v podstatě se jedná o komunitu, o společnost, na kterou se vždycky vykašlali. Co jednalo o válku v Iráku, že severní Irák, Kurdové a Amíci v roce 91-2, válka v zálivu a tak dále, ať se jednalo potom o začátek nového milénia, ať se jednalo o současný stav, tak vždycky Kurdové vlastně tahali za ten kratší konec, i když vlastně oni chtějí území, kde v podstatě oni, pokud by si založili svůj vlastní stát na části území, jak se říká Sýrie, Iráku, Turecka a tak dále, jak oni chtějí, tak vlastně to je na území, kde pokud se tady nepletu, a myslím, že ano, jsem četl právě nějakou studii, kde leží obrovská zásoba ropy. To znamená, že oni by té velmoci, která by jim umožnila vznik jejich vlastního státu, tak by jim byli neskonale vděční, protože oni by za část nějaké provize, řekněme, v podobě právě té ropy umožnili té velmoci čerpat tyto jejich zásoby a tak by měli tak nějak velký blahobyt. Nicméně s těmi Kurdy oni vlastně vždycky tahali tak kratší konec, jak tento vývoj vlastně vidíš do budoucna, protože tohle určitě neskončí jenom do Rožavy tím výpadem v turecké armády, kdy Američané předtím vyklidili pole, vyklidili pozice, to znamená, že dali Erdoganovi zelenou, nevím, jestli v obavách nebo s jakým účelem, tak jak to vidíš dál? No, oni nemůžou utvořit svůj vlastní stát z jednoho jediného důvodu. Kurdové mají svoje procesy řízení svého národa. Nikde tam mezi nima není ani jeden jediný Žid. To je ten jejich problém. Víte, že Českou republiku nebo Československo v roce 1918 zakládali Židé, to znamená politici s napojením na židovské rodiny a zednářské kluby, vídeňská lože Grenzlogen, mimochodem členem právě Grenzlogen na 33. stupni byl Tomáš Garrigue Masaryk, jeden z nejvyšších velmistrů a zednářů vídeňské lože Grenzlogen. Samozřejmě, že on byl jednoznačně židovského původu Masaryk, takže pochopitelně i Kramářova vláda a tak dále a tak dále. Všechny státy a země, které vznikají, tak mají ve svém pozadí, mají činitele, mají židovské vlastně politiky, židovské podnikatele a tak dále. Kurdové ne. Kurdové jsou národ, v jejich čele nejsou žádní židovští aktivisté, žádní biznesmeni, žádní podnikatelé. A tím je to dané. Z tohoto důvodu oni nebudou nikdy mít svůj vlastní stát. Pakliže, neříkejme nikdy, pakliže nezmění tuhle svoji politiku. To znamená, do svého čela by si dali nějakého, řekněme, člena, který je sice Kurd, ale třeba si vzal za manželku nějakou židovku, přestoupil, je členem nějaké kongregace, nebo ne kongregace, ale některé, řekněme, židovské organizace, získá na svoji stranu podporu AIPACu ve Spojených státech, případně Světového židovského kongresu, jako v Rusku. A v tom okamžiku bude velice reálné, že vznikne samostatný, nějakým způsobem vznikne samostatný Kurdistán. To jsem o to přesvědčil. Pokud tomu to nepřistoupí, nebudou mít stát nikdy. To vám garantuju. Na to si dokonce můžete vsadit. Pokud se nespojí s Židy, nebudou mít svůj vlastní stát. Tak je daný koncept řízení na této planetě. Bůh řekl, vy budete řídit procesy na této zemi. Vy jste národem vyvolen. Budete určovat jednotlivým národům procesy jejich životů, procesy jejich dětí, procesy jejich obchodu. Samozřejmě, že tohle jsou talmudické koncepty, to nenajdete někde v Biblii nebo takhle. To je všechno, to je zakázané. Se nesmí publikovat. Ale je to tak. Já jako na to jenom můžu říct jenom to, že pokud oni opravdu usilují o tyhle procesy, aby měli svůj vlastní stát, budou muset zvážit spolupráci s Židy. A můžou se vybrat. Můžou se vybrat buď sionisty,
kterým to bude vyhovovat, protože vznik Kurdistánu velmi podpoří izraelský koncept sionistického řízení. Konec konců možná jste zaregistrovali, že Benjamin Netanyahu chce Kurdům pomoci. Haha, teď jsem zrovna četl odpoledne. No, naprosto jasný, to je daný proces, mě nepřekvapuje. No, a nebo se můžou spojit samozřejmě s Židy Světového židovského kongresu, jmená Ronald Lauder, ale spíš než Ronald Lauder jako hlava Světového židovského kongresu, spíš bych to udělal přes Evropský židovský kongres a přes Lva Levieva, to znamená pravá ruka Vladimira Putina. Tam bych to spíš jako viděl jako reálnější, skupnější, že by vlastně mohli něčeho se domoci jiným jako způsobem. Já se obávám, že oni se vlastně z toho nedostanou. Co se týče amerických neokonů, kteří použili Kurdy jako svoji jakoby nějakou údernou pěst proti někomu, něčemu, nevím, jestli to je naivita ze strany vedení vlastně Kurdů, jako spíš je to nějaké zoufalství a zkusit vlastně všechny možnosti, že kdo, s kým se máme spojit, aby nám umožnil vznik našeho vlastního státu. To je pro ně velmi asi klíčové téma a já se obávám, že oni teď vlastně neví vlastně na které straně jsou, kdo je jejich spojenec, protože vláda Bašára Asada nemůže Kurdům odpustit to, že Kurdové se v roce 2011 a hlavně 12 postavili ke spolupráci na stranu Spojených států s Johnem McCainem na jeho stranu. To znamená proti vládě Bašára Asada, znamená to si takzvaně podřízli větev. Teď nemají podporu žádné americké armády, Donald Trump od nich dal ruce pryč. No a ta největší hrůza je, když vám Benjamin Netanyahu řekne: můj drahý příteli, tohle to, když vám řekne Benji, tak si můžete začít nechat tisknout parte a zařizovat své poslední záležitosti, protože tím to znamená, že končíte. To je polibek smrti. No, protože samozřejmě, že co, no, proč by podporoval, proč Benjamin Netanyahu bude chtít podporovat Kurdy. No, jednoznačně, jako kanonen futter proti Iránu, celé jednoznačně. To znamená, on řekne, my vám podpoříme nějaké vaše procesy, ale vy musíte bojovat proti iránským jednotkám na území Sýrie. No a kdo jsou to iránské jednotky na území Sýrie? No, to jsou spojenci Bašára Asada. A jsme doma. Takže já Kurdům nezávidím, stali se obětí velké hry, velkých, řekněme, velkých záležitostí. Tohle to dalece přesahuje Kurdy i celý Kurdistán. Vladimir Putin o tom věděl, Donald Trump o tom útoku věděl. Někdo to může zkritizovat, byla tam nějaká kritika i z Ruska, proto jsem zaregistroval, že byla, ale velmi decentní, a to z jednoho jediného důvodu. Rusko prodalo Turecku protivzdušný systém S-400, ale co je důležité, to zatím byla jenom první kapička z dojednaných do obchodu. Erdogan má totiž zájem o nejnovější ruské stíhačky 5. generace Stealth Sukhoi SU-50. To jsou ty nejmodernější neviditelné stíhačky ruské. Takže velký biznis, velký obchod, velcí kluci v obchodě a Kurdové zařvou. Oni nezahynou samozřejmě, oni přežijou, oni se přesunou do jiné části Sýrie, možná do severního Iráku, kde mají nějaké zázemí po konci irácké války. Tam se nějak přesunou, ale zkrátka, znovu to zopakuju ještě jednou, aby to bylo jasné. Žádnému národu nebude dovoleno mít vlastní stát, jestliže nebude mít souhlas Židů. Platilo to při vzniku Československa, platilo to při vzniku všech republik v Evropě, všech států v Evropě, platilo to při vzniku Spojených států amerických v roce 1776, kde samozřejmě Židé zakládali Spojené státy v roli zednářů, takže
tím je to dané. Zkrátka, my to můžeme kritizovat, ale de facto, pokud máme hodnotit objektivní procesy, tak se s tím musíme vyrovnat. Oni byli zvoleni, vyvoleni jako vládnoucí národ na světě. Já o tom více píšu v té nové knize, z jakého důvodu, proč, odkud to přišlo, tohleto, tenhle úděl toho, že oni jsou vedoucím vládnoucím národem. A jenom můžeme vlastně komentovat vlastně tyhle ty procesy, nic jiného s tím nemůžeme. Kurdové zkrátka znovu doplatili na to, že sjedou svoji vlastní politiku a nedělají politiku, kterou by jim řídili, řekněme, sionisté anebo etničtí židé, to podle toho, na jakou stranu oni by se teoreticky mohli postavit. Takže takhle bych to ukončil, předal bych ti slovo Vítku, dali bychom si jednu přestávku, 5 minut zase a potom bychom se hned pustili do telefonických dotazů. Já bych jen doplnil, že tato válka v Sýrii nebo v části Sýrie v rámci tureckého napadení je pravým požehnáním také pro islámisty, kteří utíkají ze syrských vězení. Podle nejnovějších informací už je jich několik desítek a budou přibývat další a další islámisté, kteří budou osvobozeni tímto způsobem ze syrských věznic, vězení, takže ještě se máme teda opravdu na co těšit. Já bych to ještě doplnil právě tady těm věznicím, bych doplnil jednu věc, že možná i s tím je počítáno, že k tomu to dojde a pomůže to tzv. Americké věci. Americký neokon. To znamená, bude tam znovu v Sýrii znovu velký objem islamistů a o to snadněji bude možné zatlačit znovu jako na Donalda Trumpa, aby tam jako posunul nějaké další vojáky, nicméně všechny ty procesy, které probíhají v poslední době okolo Donalda Trumpa, jsou naprosto, jsou neuvěřitelné. On dělá kroky, které jdou přímo proti němu, samozřejmě, proti Trumpu. Oni mají konceptuální význam, samozřejmě, to, co dělá, protože odsunul americká vojska ze Sýrie, čímž jednoznačně otevírá ruce pro vliv Ruska a Turecka, region zcela jednoznačně. To znamená, konceptuálně to sedí, ale jemu odkazu, jako politickému odkazu, to zanechá strašné následky Trumpovi, protože tohleto samozřejmě je něco, čemu se říká karma, karmický systém, no a tohleto bude pro něho velmi negativní, protože způsobem, jakým on dělá politiku, on by mohl dělat politiku tou správnou cestou. Která třeba z konceptuálního hlediska by nebyla výhodná třeba pro, já nevím, pro americké biznesmeny, pro americké ropné společnosti, pro americké partnery a tak dále, ale měla by určitou rovnost. To znamená, vytvořila by gloriolu prezidenta, který má charakter, který vstoupí do dějin jako neoblomný prezident, neoblomný muž, nějaký pevný zásad. Tohle to, co předvádí v poslední době, je velice s velkým otazníkem. Já jsem třeba se díval, jsem četl teď, co jsem se díval na Alexe Jonese, tam jsou z toho rozčarovaný, jako co to má znamenat a tak dále. No, oni nejsou samozřejmě jediní, já tady tím se vlastně pozastavují mnozí další, ale jak říkám, na to nemáme čas, dáme teda jednu přestávku a hned přestávce se vrhneme do telefonických dotazů. Přesně tak. Tak, Martine, jdeme na pauzu. Jo, jdeme na to. Tak, dámy a pánové, 21. hodina už je za námi. Vítejte ve 3. hodině vysílání, tedy pořadu s šéfredaktorem Aeronetu panem VK a také s Vítkem, takže já se zeptám, zda jsou na chystání. Ano, jsme v plné polní, takže jsme tady, zdravíme. Ano, ano, ano. Výborně, výborně, takže pro dnešek připomenu aktuální číslo 720 739 492 Studio Kadáň, aby si to někdo nespletl a nevolal někam jinam. Já se tedy zeptám, když tak, jestli než to zazvoní, ale uvidíme, jestli to bude zase tak rychle, aby to zazvonilo nebo nezazvonilo.
Tak, byl tady ten dotaz na ty vzory mládeže, zda to všechno dosadil Dům Sion, tedy hudební hvězdy v 60. letech a akční hrdiny v 80. letech, jestli nebyly tedy výtvorem právě Domu Sion. A čí výtvory to, pokud ne jejich, tak byly a proč? A proč tedy zrovna takovou změnu vzorů prováděli? No ale už tu máme první hovor, tak jsem to nestihl ani přečíst. Tak Vítku, prosím tě, ujmi se toho a oslov je, mě asi zase neuslyší. Jo, takhle, aha. Já myslím, že přes ten týden, že to nějakým způsobem bylo možné vyřešit. Ještě. Zdravím vás, hezký večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, tady Černý Antonín Kladno, chtěl bych se zeptat pana VK na hlavně, co si teďko, je takový malý plušvih, ale spíš otázka Iránu. Já jsem zaslechl něco, že už tam u hranic Irán taky jako brojí, takže docela v kontextu nějak, aby, jestli by to šlo nějak... Dobře, ano, ano, děkuji za dotaz. Děkujeme vám za telefon, mějte se hezky. No, ta situace v Iránu je velmi komplikovaná, protože před několika hodinami Irán oznámil, že někdo zaútočil raketou na iránský tanker u břehu Saúdské Arábie. Irán to považuje za pokus o vyhlášení války a rozhodl se, že uvádí svoji armádu do stavu pohotovosti. To znamená, někdo zaútočil na iránský tanker. Je to teď stará informace několik hodin. No, dámy a pánové, když někdo chce válku, tak ji bude mít. Jak říká Pjakin. A víte, v okamžiku, kdy Trumpovi to řekli jiní pánové v kloboucích, že musí stáhnout zbytky amerických vojáků ze Sýrie, no, protože budou probíhat jiné procesy, bude jiný konflikt někde. Takže co se týče Iránu, tak samozřejmě role a úloha Iránu je naprosto klíčová pro realizaci plánu Domu Sion na takzvaný proroctví. To znamená, že se nad Izraelem rozsvítí 7 slunci a poté, co vlastně velký Izrael bude napaden nepřítelem. Ale ten nepřítel je jako definovaný, ten deklarovaný v podobě Iránu. To znamená, že Irán bude ten, který jadernými zbraněmi, 7 jadernými termonukleárními zbraněmi zaútočí na Izrael. To je to proroctví. Oni to chtějí zřejmě urychlit, chtějí to akcelerovat, ten proces. Donald Trump podle mého názoru se snaží jako vytvářet určité procesy, které jdou proti tomuto plánu, protože on přijal halachu, a to znamená ochranu Izraele. To znamená, on je nastavený proti sionistům, ale jak říkám, některé věci jdou mimo procesy jeho řízení, to znamená situace v Iránu je naprosto jasná. Tu nezvládá. O Trumpovi můžeme říct celé jednoznačně, to nezvládá. A ono se hodně ukazuje, že jeho akcentace politických kroků, a to říkám strašně nerad, ukazuje, že není v roli kádra, ale diletanta. Donald Trump. Což jako je vzhledem k tomu, jaký jako biznesmen a tak dále, je asi šokující, překvapující, ale každý krok další, který udělá, mě o tom přesvědčuje. To je, myslím si, asi to zásadní jakoby pochopení těch kroků, které vlastně se teď vlastně před náma odehrávají celé jednoznačně. Protože stažení amerických vojsk bude znamenat jasnou rozjetí genocidy na severu Sýrie pod taktovkou Turecka. Rusko bude moderovat situaci, ale nebude proti Turecku nějak zasahovat. Spojenec bude chráněný, to znamená Bašárova vláda bude ochráněná, Američané budou pryč, je to vítězství pro vládu Bašára Asada, je to vítězství pro Rusko, je to vítězství pro posílení vlivu Erdoganovy politiky na Blízkém východě, a Benjamin Netanyahu říká: halo, halo, páni Kurdové, tady jsem, já vám pomůžu.
No a tím je to dané. To znamená, pán Bůh s námi, pán Bůh s námi, nebo pán Bůh z Kurdy a zle pryč. Asi tak bych to řekl. Nemáme na to čas, takhle bych to jednou zavřel a pustíme hned dalšího volajícího. Jo, tak další volající je. Vítku, můžeš? Tak máme dalšího volajícího. Vítejte, dovolte se na Svobodný vysílač, povídejte, hezký večer. Dobrý večer, tady je zlý kolaborant Antik, protože posledně jsem měl takovou otázku, jestli bychom se náhodou neměli přidat na stranu chasidů, což bylo samozřejmě míněno tak, že pokud to vyhrají sionisté, tak je pán Bůh s námi s celou paletou. Takže mám takovou otázku. Myslí si pan VK, že tento svět je nastavený tak, aby ta tajná válka mezi Židy a Židy skončila nerozhodně? Bude to věčná nekonečná plichta, anebo některá z těch dvou stran vyhraje? No a pokud by to bylo v sáskové kanceláři, tak na kterou stranu by si pan VK osobně vsadil? Přepínám. Děkujeme. Tak, zdravíme taky, zdravíme VK, pokud možná opravdu zase ve zkratce. No, já samozřejmě velice krátce, ale tohle to je jako znovu se třeba se jako pokud sledujete fotbal nebo hokej nebo jakýkoliv sport, ale nejlepší asi bude říct fotbal, být ten nejbližší, tak tam vidíte ty dva týmy na tom hřišti, vidíte tam ty dvě jedenáctky a vidíte tam tu Spartu a tu Slavii, kopou proti sobě a jedou politické, teda politické herní procesy proti sobě a takzvaně pody do tabulky a kdo vyhraje titul a tak dále, a tak dále. Ale potom, když zhasnou světla na tom stadionu, tak šéfové těch obou klubů sportovních sedí pospolu v jednom salonu a dohadují si pravidla řízení. To je jenom takové jako přirovnání toho, jak je to vlastně mezi Židy a Židy. To znamená, že oni vědí moc dobře, že pocházejí de facto z procesu jednoho krevního rámce, přičemž ten rámec je po mnoha tisíciletích a desítkách tisíc let, zdůrazňujete, důležité zdůraznit, více v té knize samozřejmě je rozebráno, tak není už dneska ani jako nějak možné říct, že tenhle ten, ano, samozřejmě, že oni si to vedou, ty záznamy, že oni jsou takzvaně pravověrní a jsou pravokrevní, říkají pravokrevní židé, chasičtí, chasidé, pravokrevní. A ti, kteří nejsou pravokrevní, znamená sionisté, ale to je znovu, jak ukazují vlastně všechny ty antropologické vlastně studie a i ty takzvaně genetické vlastně studie, že ten vlastně ten židovský původ, znamená, můžeme říkat semický, některé ty kmeny jsou k nalezení hlavně jako v evropských národech, vlastně nejvíc, de facto úplně nejvíc. A je to v podstatě nastavený takovým způsobem, že je to ve všech. Zkrátka, ta informace je ve všech, to kompendium je uložené ve všech, teď už zabíhám do témat té nové knihy, tak já to nebudu rozebírat. Pokud budete mít zájem, tak to přečtete zcela jednoznačně, není to, ale tento pořád je to velmi do hloubky, do krevní hliny, původu krve a tak dále, a tak dále. V té nové knize to všechno se dočtete, tady na to nemáme čas. Já jenom chci říct, že na Židy je potřeba se dívat jako na skupinu lidí, která sdílí stejný zájem světové vlády. Na sionisty i na samozřejmě etnické chasidy, na chasická nebo dům Jehuda samozřejmě. To, v čem oni se liší, to jsou koncepty. To je jako když Sparta na tom, v tom klubu, v tom salonku, si bafuňáři Sparty řeknou té Slávy, no, my bychom radši chtěli, aby se ten zápas hrál takhle na tolikle minut, a to řeknou jako ze Sparty a Slávy a řekne, no, by se to radši, aby se to hrálo takhle. A my bychom radši měli rozhodčího tam odtaď a vy zase tady odtaď. To znamená, koncept se liší, ale de facto oni jedou svůj plán a svůj koncept. Ale liší se v detailech. A proto já třeba se snažím vysvětlovat jako ten rozdíl, že oni mají společný plán, že jak Židé, tak i sionisté chtějí Jeruzalém za hlavní město Izraele.
To je společné, to mají společné. Obě dvě skupiny chtějí vybudování třetího chrámu v Jeruzalému. Mají společné. Obě dvě strany chtějí vznik a ukotvení velkého Izraele do hranic rozšířit. To znamená, to mají všechno společné. Tam není žádný rozdíl mezi tím. Jediný rozdíl je v konceptu, co bude na konci. To znamená, tam se liší. Sionisté chtějí naplnit proroctví Talmudu o zničení Izraele. Na jehož konci budou mít od Boha dánu vládu a vlastnictví nad celou planetou. A nebo ten druhý koncept, vznik a přeměnění, přeměna Jeruzaléma do novodobého Babylonu, kdy Babylon, Jeruzalém, se stane novým hlavním městem s novou hlavní světovou vládou světa. To je jediný rozdíl, který je mezi nimi. A jestli tohle to někomu připadá jako zásadní rozdíl, tak ano, ale zároveň i ne. Protože cesta k těmto posledním krokům vede přes stejné společné body. To znamená společný Jeruzalém, společný chrám a společné hranice Velkého Izraela. No, tím je to jakoby dané. To je potom stejné, jako kdybyste se potom divili nad tím, že pafuňáři Sparty a Slavie prostě jsou spolu jedna ruka, všichni kámoši v jednom golfovém klubu pečou svoje kšefty a biznesy, ale navenek na stadionu kopou proti sobě. To je úplně stejný. Takže já bych tady to vlastně ukončil a předali jsme slovo dalšímu volajícím, pokud máme. Ano. Tak něco podobného je to jako u politických stran, v podstatě téměř u všech bychom to dotvořili. Tak, máme dalšího volajícího. Mm-hmm. Dovolal jste na svobodný vysílač, český večer. Dobrý večer, tady Honza z Prahy. Já zdravím všechny do studia, Martina Vítka i pana VK. Já bych se rád zeptal pana VK ještě z minulého týdne ohledně té nové knihy. Vy jste si tam, pane VK, postesk, že vlastně Adam teďko on dělá ty korektury těch textů kvůli těm závadovým frázičkám a slovíčkům a tak dál. Já bych měl takovou otázku, co by bylo za problém, aspoň teda minimálně v elektronické podobě, tu knihu vydat v tom původním znění a prodávat to prostě v elektronické podobě v rámci nějakého PDFka v tom původním textu, aby se to nemuselo nějakým způsobem omezovat. No, to je vlastně všechno, co jsem se chtěl zeptat, takže děkuju a budu poslouchat. Na shledanou. Zdravíme, Honzo do Prahy. Tak VK, necenzurovaná verze. Já bych chtěl jenom říct, že tam to nejsou žádný cenzury, že by se vynechávaly nějaké myšlenky, nějaké odstavce, nebo že by se něco tohleto... To jsou nuance, jo, nuance, že tam prostě není třeba jedno slovíčko, které je závodové z pohledu českých soudů, které tady já nebudu definovat, to asi si sami potom odvodíte, až si už knížku koupíte, tak poznáte okamžitě, o jaké slovíčko se jedná, nebo dvě slova. A tím, to je všechno, de facto, jako jo, to znamená, to jsou takové ty výrazy, nebo ten výraz vlastně, který jako je závadný, nebo je shledávaný jako závadný u českých soudů, tak to tam jako nebude, to tam bude prostě jiným výrazovým prostředkem vyjádřené. Žádné jiné cenzury tam nejsou, jako abyste se nemysleli, že to je cenzurovaný. To není cenzurovaná kniha, já bych to ani nedovolil, by měla být cenzurovaná, tak ji ani nevydáme to v žádném případě. Ale jsou tam upravená vlastně tady ta dvě slova, jsou tam vlastně upravená, nebo spojení je tam upraveno, takže nemusíte mít obavy a není důvod ani k vydávání nějaké necenzurované verze, protože by se lišila jenom vlastně tady v těch dvou slovech a to je vlastně vše. Takže bych to vlastně jako odpověděl a pustíme se do dalšího. Možná třeba na Aeronetu by si mohl upřesnit v nějakém článku, o jaká slova jde, pokud to někteří třeba nepoznají, a tak toto obejít třeba nějakými vysvětlivkami z bezpečného prostoru. Já jsem přesvědčen, že pokud někdo si tady tu knihu koupí, tak už musí mít nějaké znalosti. To by bylo nošení dříví do lesa, někomu vysvětlovat to, co tam jako má být, to ty dvě slova, jako to by jsme byli jako u blbejch. Jasně. Neočekám. Půjdeme na další hovor. Přepujeme, dovolal jste se do studia. Hezký večer, svobodný vysílač. Hezký večer, tady je Lenka. Já jsem se chtěla na VK zeptat.
On vždycky říkal, že Čechy jako Bohemia se nemusí bát migrace, protože je to centrum světového židovstva, tudíž migrace budeme ušetřený. Takže jestli to platí nadále v souvislosti s tím, co jste říkali o Turecku a o Sýrii v první hodině, nebo ve druhé, nevím. Děkuju. A já bych tomu ještě možná přehodil z Institut strpěnce, což je také se týká Bohemie, takže velká odpověď. Já chci říct důležitou věc. Tohle je zase další misconception, takové to nedorozumění, nepochopení vlastně toho, když já něčem mluvím, tak vlastně někdo jako se špatně vysvětluje to, co já říkám. To, že Česká republika jako centrum světového židovstva nebude vystaveno migraci, ano, samozřejmě, že nebude. Mluvíme o té masové, vlnové migraci. Ale to je něco úplně jiného. To, že byla Česká republika ošetřena v roce 2015 vlnové migrace, to znamená, že nezůstávaly jakoby ty vlny v České republice a tak dále, to bylo způsobené právě tím, že ti migranti vlastně hledali jakoby tady Německo hlavně a i vlastně proudění do Francie a do dalších států v západní Evropě. To znamená, o to jako nebyl zájem, ale důležité, co je, tak přece víte, a doufám, že to není žádná novinka, že místo vlastně té jakoby neřízené migrace je Česká republika vystavená migraci úplně jiné, a to je migrace řízená a manažovaná vaší vlastní vládou a vaším vlastním ministerstvem vnitra, které vydává pravidelně pobytová víza mimo unijním cizincům z celého světa, především teda z Ukrajiny, ale v druhé řadě z arabských zemí. No kde jinde myslíte, že se berou u vás v nákupních centrech všichni ti Arabové, všichni ti Černoši? No, přijedou na víza. To znamená, migrace bude probíhat, ale Česká republika bude ušetřena té masové vlnové migraci. Já to musím teda příště, aby to všichni pochopili, ještě zdůrazňovat. Mluvíme o vlnách migrace, vlnová migrace. Ta velká, mohutná, neřízená. Ale bude vystavena migraci té řízené. No a co to je institut takzvaného strpěnce? No to je přesně o té řízené migraci. To znamená, ano, v České republice budou migranti, ale nebudou mít tituly těch hromadných azylů, jako se dostávají tady v Německu, ale budou to tituly takzvaných strpěnců. A ten objem těch cizinců tam nebude nějak jako zase malý. No tak když průmysl, nebo řekněme svaz průmyslu a obchodu tvrdí, že v České republice chybí 100 000 pracovních míst do průmyslu, no tak těch 100 000 míst vám garantuji, že bude zaplaveno a zaplněno jedním jediným etnikem, a to budou Ukrajinci. A to můžete vzít přímo jet, Ukrajinci. No a to je migrace. No někomu to řekne, no tak Ukrajinci nevadí. No, jako pokud se na to díváte takhle, já bych s váma možná ani tak nesouhlasil, protože jaký je rozdíl v tom, když jako někdo prostě přinese, já nevím, do nějakého prostoru, vytvoří ghetto, kde se začne mluvit arabsky, a potom někdo vytvoří ghetto, kde se mluví třeba ukrajinsky. Tak někdo řekne, že Ukrajina je blíž a je to slovanský národ. No jistě, samozřejmě, tak stejně tak bychom mohli mluvit o jiných národnostech, zejména jmenovitě tedy o Slovácích, to je de facto bratrský národ, to je i po rozdělení federace, můžeme takhle říct. Takže to nevadí, samozřejmě. Ale u těch Ukrajinců, na rozdíl od Slováků, já už bych si tak jistý nebyl. A víte proč? Ukrajinci jsou multikulturní národ, kde za války největší podporu měli panderovci. To jsou systémy úplně jiného smýšlení. To znamená něco, co ano, oni přijdou za prací do České republiky, to pochopitelně. Ale jako když jich je 100 tisíc, tak už mezi nima najdete prostě lidi, kteří nejdou třeba čistě jenom za tou prací, ale hledají třeba jiné příležitosti. Třeba příležitosti v neziskovém sektoru.
podpory v neziskových organizacích. Zrovna jsem se díval na neziskovku. No, to jméno zase vypadlo. No, mají tam dvě ukrajinské slečny, dámy, pracují pro tu českou neziskovku. Teď si nemůžu vzpomenout na jejich jméno. A jsou to typická ukrajinská jména. Takže to nepočítejte jako jenom, že půjdou pracovat i Ukrajinci jenom do průmyslu, ale už se objevují v českých neziskovkách. No a co podporují neziskovky? No, podporují skupiny Azov, Pravý sektor, podporují Ukrajinu, označují tam Rusko za agresor a tak dále. To znamená, oni přinášejí svůj politický etos Ukrajiny proti Rusku do České republiky. No to já rozhodně nevidím, jako že by to bylo OK. Co, takže to není takový ten jednosměrný, jednoznačný proces. No a kdyby to se jednalo se jenom o ty Ukrajince, tak ještě by se to nějak překouslo, ale jedná se přece o udělování víz pro lidi z arabských zemí. Právě proto vznikají muslimské obce v České republice tak hojně a na tolika místech a už tolik Arabů všude vidíte a v černých burkách a vidíte v Brně, vidíte v Praze, kde se tam berou, odkud tam přišli, co, jak, no mají trvalé pobyty. Však víte, který dělá o tom pořady a dělal pořady, si to stáhněte a poslechněte na YouTube. Pořád dokola se to vlastně o to řeší. A kde se berou? No to nejsou migranti, kteří přibyli s nějakou vlnou. To jsou vízovaní Arabové. Skauti, takzvaná první vlna. To je skauti. To jsou arabské ženy bohatých Arabů. Skautů, kteří přivezli peníze a otevírají v České republice vahábistické a nebo dokonce, nedej bože, salafistické modlitby. Já nevím, jak už to mám vysvětlovat, aby lidé pochopili, že ta migrace je tak prostě jakoby nastavená tímhle tím způsobem a že když jako nebude vlnová migrace, tak je to v pohodě, protože ta druhá migrace, taková ta řízená, ta je přece malá. No, je malá, samozřejmě malá. Prvních 20 let bude malá. No, jako tady v Německu. Po 20 letech už bude velká, ale už to nebude migrace, ale budou to děti, které budou nastupovat do škol. Děti dnešní dětí, tak to můžete říct. No, tak. To znamená, skauti, jenom dopovím, že skauti si přivezou děti, mají nějaké děti, ty nastoupí do škol, mají ještě nějaké ukotvení, ale jejich děti, které vyrostou a narodí se už v České republice, tak ti už budou mít ten étos, že jako my jsme Češi, ale my jsme muslimové. V okamžiku, kdy se Čech narodí jako muslim, tak řekne, já tady chci islám, já tady chci šariu, tady v té ulici, tady v té růžové zahradě, tady v té ulici chci. A proč? No protože já vyznávám muslimskou víru a vy mu řeknete táhni dopryč, ty nejsi náš? A on řekne, co si to dovoluješ, já jsem se tady narodil. A tohleto, když vám řekne, tak jste v prdeli i s cvičkama. Když to dopustíte, s odpuštěním, že to řeknu takhle vulgárně. To znamená, ano, zatleskejme všichni těm politikům, kteří se brání proti Czechzitu. Všem jim jednou zatleskáme a hned po zatleskání zatáhneme za pro vás a umíráček českýmu národu. Přesně takhle. A my musíme proti tomu něco dělat. Musíme odhalovat procesy, musíme informovat, ale ten hlavní krok je, že bojovat proti tomu budou naše děti. My ne už. Protože naše procesy ne. Ale naše děti vyrostou a musí mít pronárodní ukotvení. Ve škole tu pronárodní kotvu nenajdou, ta tam neleží na podlaze u tabule. Ne. Tu kotvu jim musíte vytvořit vy doma. To je jediné řešení. Jiné není, protože bojujeme proti dlouhodobému procesu na první priori. Takže tady to bych uzavřel a dáme prostor dalšímu volajícímu, aby jsme to neprodlužovali. Tak, který se nám právě dovolal. Hezký večer, svobodný vysílač. No, dobrý večer, tady posluchač Roman z Prahy. Já vás všechny zdravím a měl bych otázku na pana VK, jestli má nějaký podrobnější informace ke krachu cestovní kanceláře Thomas Cook, jestli to náhodou nemá nějakou spojitost s tím omezením nebo snahou omezit cestování. Děkuji za to, budu poslouchat. Děkujeme, hezký večer.
No, já děkuji za dotaz. No, Thomas Cook, největší cestovka na světě, zkrachovala kvůli tomu, že příliš nafoukla svůj podnikatelský plán. Oni nakoupili spoustu letadel, ale vzhledem k obrovskému konkurenčnímu boji nedokázali konkurovat cenama vzhledem k tomu, jaké měli úvěry, mohutné úvěry. To znamená, je to typický příklad toho, když se takzvaně říká, že firma je takzvaně přehřátá. To znamená, ona roste a vy ji přehřejete. To znamená, máte příliš mnoho úvěrů. Sice rostete, stále rostete, ale těch úvěrů, které jste nabrali, je příliš moc. To znamená, k tomu, abyste udrželi prodeje, potřebujete více úvěrů, více zájezdů, více prodávat, ale na to potřebujete asi více peněz a dostáváte se do kolotoče. Thomas Cook to neustál. Oni se snažili najít nějaké řešení, oni jednali s mnoha bankami. Banky ty překlenovací úvěry neschválily. Oni už měli jeden překlenovák schválený, myslím, z roku 2012. Teď chtěli další, nevyšlo to, padly, krach, konec. No a tohleto zkrátka je situace, kdy trh působí jednoznačně jakoby takovým tím očistujícím způsobem. Víte, že krachuje spoustu každé léto. Krachuje několik cestovních kanceláří, protože ta konkurence je obrovská. To znamená, to se liší v eurech. V eurech, to znamená, máte dovolenou na Ibize a druhá kancelář taky na Ibize a máte o 5 eur levnější. A vy, že jste o 5 eur dražší, zájezd neprodáte. Nikomu. Všichni kvůli těm 5 eurům jdou všichni jinam. Proč? No lidi nakupují dneska podle srovnávačů cen. Zájezd. Jo? Internet. Jako když si kupujete pojištění, tak jedete podle srovnávače. Samozřejmě, že ne všichni. Někdo má v uvozovkách oblíbenou pojišťovnu. Jsou takový lidi, kteří mají dobré zkušenosti s pojišťovnou. Řeknou, tak já zůstanu věrný. Třeba ona není nejlacenější, zůstanu u ní. Jo? Ale to jsou třeba výjimky, spousta lidí jede podle ceny, to znamená nejlevnější pojištění, tady to koupím a tím je to daný, to znamená, jede se na cenu. To jsou jako supermarkety taky, to nejlevnější, prostě kdo dodá, tak je v krámu prodávaný, kdo není, tak zkrátka, kdo má vyšší cenu, tak prostě nikdo nekoupí. No, takže já jako si myslím, že Thomas Cook de facto jenom takovým případem, jak vypadá biznes, který zkrátka roste příliš rychle a de facto dnešní trh je dělaný na cenu. Někdy je možná, jak se říká, někdy méně je více. To znamená, mohli nabízet třeba dražší zájezdy, nedělat zájezdy takzvaně na nejnižší cenu, ale na exkluzivitu pro bohaté lidi. Jenže to je problém, že na tady tu sortu lidí se zase už také specializují speciální zájezdní kanceláře pro bohaté lidi a tam je také narváno v jejich nabídkách, takže podnikat dnes v cestovním ruchu je opravdu velmi náročné. Takže takhle bych to zodpověděl a dali bychom prostor dalšímu volající. Tak máme tady šestý hovor, který se nám dovolal posluchač nebo posluchačka, kterého zdravíme. Hezký večer. Hezký večer bez Folex. Zdravím vás, Marek. Velmi příhodná metafora pana VK. Jste v prdeli s svíčkama. A k tomu možná, že v minulosti už na to poukázal, ale ten začátek byl u pana nosatého prezidenta Klause, jehož původní rodinný jméno se mi nevybavuje, takže v té souvislosti, jestli něco bylo v minulosti, rád bych si na to podíval znovu. Děkuji. Děkujeme také. Já si přiznám, že dotazu jsem příliš neporozuměl. Co ty, VK? No, ano, samozřejmě historie Václava Klause, to znamená jeho, řekněme, jeho rozkmotření se sionisty. Já jsem to už jednou nakousnul. Tohleto je na strašně dlouhé povídání, na strašně dlouhé téma, ale především na vysvětlení některých prerekvizitních procesů, které je třeba rozebrat, abyste pochopili, proč Václav Klaus
prováděl a stál za procesy, které probíhaly v 90. letech. Proč, z jakého důvodu? Proč byly vychováváni kádři v prognostickém ústavu k procesům, které byly nastartovány už v roce 1968 na jaře? Proč to pokračovalo, proč byly vybíráni kádři a tak dále a tak dále. A co se stalo, že najednou prostě do té doby velmi, řekněme, proevropsky ukotvený obdivovatel Margaret Thatcher Václav Klaus najednou v roce 97 se dočkal svržení, takzvaný sarajevský atentát, a najednou změnil procesy svých hodnot, ne všech, ale některých, a začal velmi silně vystupovat proti Evropské unii, začal vystupovat proti Evropské centrální bance, potom po vzniku eura začal vystupovat, kritizoval IMF, Mezinárodní měnový fond, který je pod egidou Židů, samozřejmě jednoznačně, to by bylo nošení dříví do lesa. A jak k tomu došlo, to by bylo na dlouhé povídání, na to opravdu nemáme čas. Možná, že jednou budu mít čas o tom napsat nějaký článek nebo nějakou sérii článků, ale teď opravdu by to bylo strašně dlouhé téma. Takže já se omlouvám panu volajícímu, ale na to opravdu teď nemáme čas. Tak máme dalšího volajícího, Martina? Ne. Nemáme. Zatím ne. Tak než se nám někdo dovolá, tak bychom možná mohli načít další téma, které jsme tu měli ještě připravené v předchozích dvou hodinách. A to, že prý musíme začít jíst děti, i kdybyste vybombardovali Rusko, nedojde tím k dostatečnému snížení počtu lidí a objemu CO2 na této planetě. Klimatická aktivistka v New Yorku strpila pozdvižení během tiskové konference kongresmenky. Alexandria Ocasio-Cortez byla úplně v šoku, ale odmítnutí skandálních výroků ženy se vyhnula. Aktivistka totiž argumentovala postojem švédského profesora, který v zájmu snižování CO2 navrhl konzumovat těla zemřelých lidí. Nicméně máme tady informace, že máme další hovor, takže otázku odložíme třeba na nějaké další hluché místo, pokud ještě bude do 10. hodiny. A zdravíme posluchače, hezký večer. Dobrý večer, tady je Jarda z Hradce Králové. Prosím pana VK na komentář blížímu se Brexitu. 31. má Británie odejít. Jak je jeho názor? Co se bude dělat? Děkuju a budu poslouchat. Zdravíme do Pardubic. Tak, VK, Brexit. Já děkuju. Co se týče Brexitu, tak to je v podstatě nekonečné téma. Boris Johnson. To je v podstatě jako Donald Trump. To byl někdo, kdo měl být v roli kádra a místo toho se ocitl v roli naprostého diletanta. Není schopen vyjednat odchodovou dohodu, a to z toho důvodu, že to není možné. Protože Evropská unie je v jiné roli, daleko silnějšího vyjednávače. Evropská unie si neuvědomuje, že, nebo tak to samozřejmě si uvědomuje, ale tyhle ty postupy, které tím momentálně probíhají, tak vlastně povedou jenom k tomu, že Donald Trump, no protože oni oba dva dělají společnou politiku. Donald Trump chce přitáhnout Velkou Británii ke Spojeným státům, ale neuvědomuje si, mě to pokud někdy připadá, že je to Británie, která přitahuje de facto Spojené státy. To není tak, že Spojené státy přitahují Británii. Británie přitahuje procesy ze Spojených států. To nejde o velikost zemí, jo, geografickou, ale o to, že v Londýně je centrum světového sionismu. Oni mají sice své centrum ve Spojených státech v New Yorku. Mají, ano, samozřejmě. To je americké centrum, ale to původní centrum je v Londýně. A ty procesy, které probíhají, tak jedou podle onoho pravidla, které říká, že chirurg nikdy neoperuje na vlastním těle. A když se podíváte do Velké Británie, co tam probíhá, tak tam vidíte islamizovaný prostor. To znamená islamizovaná Velká Británie. A teď přichází Brexit.
A ono to nejde. Ono se ukazuje, že ten Brexit nejde. Proč nechtějí britští poslanci kývnout pro nějaký model Brexit? Část, tam nejsou hlasy pro Brexit 30. října. Nejsou tam hlasy. To znamená, musí parlament ten 30. říjen schválit, že bude Brexit bez dohody a že bude vystoupení bez dohody z EU. Proto nejsou hlasy v britském parlamentu. Ale nejsou tam ani hlasy pro dohodu. To znamená, že se nám blíží situace, že Boris Johnson zřejmě bude donucen k jedné věci, buď rezignuje, anebo vyhlásí nové parlamentní volby ve Velké Británii. Strana, jako kterou de facto tam kdokoliv stělesňuje, to znamená, jsou to liberálové, nebo liberálové liberisté, a nebo jsou to konzervativci, tak de facto jsou úplně teď k smíchu, protože procesy ve Velké Británii de facto jsou rozpolceny v odcházení od Evropské unie, když všichni si uvědomují, že největším vzorem evropských procesů je právě Velká Británie. Kde najdete lepší vzor Evropské unie, než jsou britské ulice, na kterých se prohánějí stovky tisíc Arabů a muslimů, kteří mačetami podají v restauracích do bílých kafírů a řvou do nich, že jsou psi nevěřící, že nevěří v Aláha a útočí na ně Manchester. Nejlepším příkladem je Velká Británie. A všechny britské podniky jsou provázané na evropský trh. Všechny. Británie nemůže odejít. Pokud odejde, Británie to nerozdejchá. To je naprosto jisté. A vzhledem k tomu, že Londýn je centrem světového sionismu, tedy londýnské city, tak čeho jsme vlastně svědky? No, jsme svědky krize. No a když bude do krize uvrhnuta Velká Británie, co se stane? Kontrolní otázka. Budou krachovat britské podniky, že? Ano, budou. Budou krachovat i některé banky. Ne ty, o kterých mluvíme, ale některé ty další ano. No a co se děje v krizi, jako byla krize 2008, hypoteční krize? Co se děje? Jaký je proces? No ty bohaté, stabilní, velké ryby skupují všechny ty zkrachovalé podniky. Všechny ty krachlé automobilky, všechny ty krachlé banky, všechny ty krachlé pojišťovny, které ve zdravé ekonomice by nebyly na prodej, a nebo kdyby byly, tak za strašné, nehorázné peníze. Ale když je krize a oni krachnou, tak je koupíte za hubičku. No a to je proces, který je nastartovaný v Velké Británii. Nosatý rozvrat Velké Británie je nachystaný podle modelu z roku 2008, který proběhl ve Spojených státech. No tak bude stejně jako v 29. roce, jako byla velká krize, tak bude nastartovaný i v podstatě jakoby teď. Takže uvidíme, jestli Donald Trump, Boris Johnson, jestli si to uvědomí, anebo bude jako Donald Trump dělat prostě tady ty kroky, které vedou k zániku republiky. V tomto případě to není republika, to je konstituční monarchie, království britské. Protože pokud dojde k Brexitu, to znamená k tomu krachu, na kterém vydělají sionisté, že skoupí všechno, co krachne v Británii, tak se to, k čemu to povede? No k odtržení Skotska od Velké Británie. To znamená počátku procesu rozbití Commonwealthu. Nevím, jestli si tady to vůbec Boris Johnson jako uvědomuje, do čeho se uvrtal. No, asi ne, on to ani neví, že byl dosazen do role nikoliv jako kádr, aby vyřešil tu neřešitelnou situaci jako kádr. Ne. Byl tam nasazen znovu jako diletant, který má Velkou Británii rozbít a dovést do stavu obrovské krize. Takže takhle bych na to odpověděl. Dali bychom prostor další volící.
No, potom nevím, ale co je lepší, jestli zůstat v Evropské unii nebo Brexit, protože obojí varianty vedou k zániku v podstatě, takže... Ano, ano, my mluvíme přece pořád neustále o mocenském tenzoru. Já to znovu jako ukazuju, že znovu jako v té Biblii. Vidíte, že to máte před sebou, ale někdo vám musí říct, abyste to viděli. Jo? To jsou ty takzvaná znamení, nebo ty ukázky, ty příklady toho. Vidíte, že ten mocenský tenzor takhle je nastavený. Buď tedy Brexit, který vás zničí, anebo setrvání v EU, které vás zničí. Co je lepší? No, a je na to odpověď? Dobrá, správná? Není. Je jenom zhodnocení šedé a ještě jiné šedé. To znamená tohle, nebo tohle. A víte, proč? Člověk, jenom teď a hned dáme prostě další volec, ale člověk se prostě rodí a je vychováván v takzvaném, můžeme říkat, no, v onom klasickém hegelovském dialektu. Hegelovský dialekt je typická teze, antiteze. Jo, nebudeme to komplikovat. Odmala. Dobré, špatné. Proč? Černá, bílá. Jo, tak to, rozlišování. A člověk, když vyroste, tak má snahu tuhletu hegelovskou dialektiku si nést celým životem. Bohužel židé, nebo ne. Takhle. Ne, bohužel. Ne, no ano, pro nás, jako bohužel. Pro goje. Ale pro ně židé vidí, že dialektika je kalech, protože, no Hegel byl samozřejmě žid. To byl židovský filozof. Ale on vlastně dialektiku ukázal jako ten lapsus lidského žití, to znamená snahu rozdělovat na tezi a antitezi, ale už nevidět tu syntézu. Jo, to znamená, ta syntéza, to je ta šedá. To je ten průnik, to je ta šedá. To znamená, vy tam máte jabka, vy tam máte hrušky a teď prostě v mixéru z toho máte dřeň. A ta dřeň, to je ten proces. A jak chcete v dřeni, v té šlichtě, rozdělit ty rozmixované kousky toho plivajzu na původní jablko a na původní hrušku? To je nemožné. To je nesmysl. No a přesně tohleto, o tohleto se snaží lidé. V procese řízení v tom galimatiáši, v té šlichtě, rozdělovat na bílé a černé. To je naprosto vyloučené. Takže ano, ne, a neposlouchá se to dobře, no jistě, že ne, samozřejmě, ale taková je bohužel realita. A my tady mluvíme většinou o takovýchhle věcech, které pro někoho už jsou hodně těžko pochopitelné, neposlouchají se dobře, já to chápu, ale každopádně, tak co můžeme dělat, že? Takže takhle bych to uzavřel a dali bychom prostě ještě jednomu volajícímu, pokud máme tedy někoho. Máme, jo, už tady na nás čeká. My se zároveň omlouváme, že jsme nás nechali trochu déle čekat. Jedná se zároveň o posledního posluchače, kterého vítáme. Hezký večer, svobodný vysílač. Tak, dovolal jste se na svobodný vysílač Studio Linku, Studia Kadaň. Vítáme vás, můžete hovořit. A je ticho. Nuž, tak dáme asi prostor dalšímu, ne? Jestli se nám nikdo neozve. Nic, nic, nic. Típám. A počkáme ještě na jeden hovor, tedy na pořadí, tedy osmý. Jsem slyšet nebo nejsem slyšet? Jsi slyšet? Jo, jsem už, slyšet, fajn. Už to zvoní, jdeme na to. Tak můžeš, Vítku. Tak, hezký večer, dovolal jste se na linky svobodného vysílače, můžete položit váš dotaz. Hezký večer. Dobrý den. Dobrý večer, můžete pořit. Tak já mám dva dotazy, taky krátký. Tady Radek, všechny zdravím. Nevím, jestli to zaznělo, protože jsem to slouchám až teďka, ohledně, mám dotaz na pana VK, ohledně, co se stalo Hale, údajný pravicový extremista, atak na synagogu a na židy. To je jedna otázka. Pokud se to tam probrali, tak to poslechnu. A druhá otázka,
je ohledně článku Nejvíc info z roku 2018 z března Nejvíc info, kde Martin Marcikán psal o propojení z dětství Theresa May, Angela Merklová a litevská prezidentka, bývalá litevská prezidentka Dalia, to mi padlo to jméno. No, tak to je všechno. Děkuju, budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Zdravíme, hezký večer. Tak, VK. No, tak já děkuju, tak já se omlouvám. Nemůžu odpovědět na druhou otázku. Já nesleduju, nemám čas sledovat jiné servery, nečtu, nevím. Pak, že někdo mě přímo jmenovitě do e-mailu v redakci neupozorní, abych se něco přečetl, tak jinak se k tomu nedostanu. Opravdu, nezlobte se, to nemám čas posledovat cizí servery, jiné servery, opravdu. Nevím, jaký článek to byl a tak dále, a tak dále. Co se týče té první otázky, tak no, je to možný, jsem zase zapomněl teď úplně. Útok v hale. Já jsem si říkal, že to je něco o nějakém terorismu, ano. Já jsem sledoval a já k tomu chystám článek a je to komplikovanější, to není jinak. Tu jsme tady zůstali dalších 10-15 minut. Je to velké téma, je tam mnoho takových zvláštních věcí a tak dále a tak dále. Takže bohužel ani na to neodpovím, protože bychom to nestihli. Máme 21.59, takže já připravím článek a bude to v článku, už takto by jsem odpověděl na závěr. No, byl to poslední asi telefonál, předpokládám, takže já bych se rozloučil s tebou Vítku i s tebou Martine. Uslyšíme se opět za týden od 19 hodin nebo po 19. hodině. Probereme opět aktuální témata. No a do té doby já vám přeji krásný víkend, krásný příští týden, no a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já se také připojím v rozloučení. Zdravíme vás, milí posluchači, děkujeme vám za vaše telefonáty, za to, že nás posloucháte i že nás podporujete formou třeba sdílení na sociálních sítích, což je pro nás velmi zásadní a velmi důležité, takže prosíme, pokud máte tu možnost, sdílejte naše pořady a přidejte si odběr kanálu Svobodného vysílače Radio SV Studio Tapin Radio, kde umístíme do zhruba 23 hodin 15 minut tento pořad ohledně každého pátečního pořadu s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru portálu Aeronet.cz panem VK. Takže to by bylo všechno. Zdraví vás Vítek. Zdravíme posluchače, tebe Martine, tebe VK, děkuju a všem. Přeju hezký víkend a příští pátek se budeme slyšet znovu a my spolu samozřejmě všichni, jak Martin, tak i já během víkendu i příštího týdne na Svobodném vysílači u nás. Hezký večer, po případě pěknou dobrou noc. Tak, dámy a pánové, už se jenom rozloučíme, jelikož máme nachystaný další pořad, tentokrát je Soňa Čifáry nachystána a bude tam další povídání, o čem, no, teď mi spadl internet, takže já nevím, ale bude tam nějaký zajímavý pořad o změně zase myšlení, o změně systému, o změně nás, takže Soňa je nachystána. Dámy a pánové, naslyšenou, naviděnou a děkujeme za přízeň. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.